Dobrý den, vážené dámy a vážení pánové. Mám tu čest vás přivítat na dalším dílu projektu Česko a jak dál, který se tentokrát věnuje vzdělávání oboru, který byl před 100 lety klubu Mladého československého státu. A o tom, jak je na tom dnes, svědčí průzkum, který jsme dělali mezi čtenáři deníku, kde to vyšlo na horší trojku. Budeme se bavit tady o tom, co s tím, jak to vytáhnout trochu výše a snad na dvojku, snad na jedničku. A tato debata by měla říci, co české školství trápí, co by měl udělat český stát, co bychom měli udělat my jako veřejnost, co by mohli udělat učitelé. Pojďme se teď na úvod podívat na videoklip, který jsme připravili, kde také uvidíte moje jméno, Luboš Palata, já jsem redaktorem deníku a ještě jednou vás tady vítám. Díky. Češi si vždy zakládali na tom, že jsou národem vzdělanců. Dobrá budoucnost České republiky záleží v tom, zda na tuto tradici dokážeme navázat. Připustil to i český premiér Andrej Babiš, když ve svém projevu v OSN prohlásil, že se Česká republika vrací na své místo mezi nejvyspělejší státy Evropské unie a Evropy a že toto místo chce obhájit tím, že bude lídrem v inovacích, v nových technologiích. Znamená to ale, že bude muset mít i výborné vzdělání. Na to se zeptáme mé kolegyně Kateřiny Perknerové, redaktorky deníku, odbornice na vzdělávání. České školství je na tom dobře, a to díky dlouhé tradici a především nadšení desítek tisíc učitelů. Pro potřeby 21. století to ale pochopitelně nestačí. Překážky jeho rozvoje vidíme v rovině politické, finanční a obsahové. Neexistuje tady celonárodní shoda na tom, co je skutečně důležité, co je potřeba zachovat a co změnit. V zemích, jako je Finsko, právě dokáží politické reprezentace dojít ke shodě na těch základních bodech a ty také naplňovat bez ohledu na výsledky voleb. V Česku to zatím neplatí, jak vidíme na neuvěřitelném příběhu státní maturity. Mluvila jsi o obsahových a finančních podmínkách. Máš tedy na mysli platy? Pochopitelně, platy. Peníze vždycky až na prvním místě, ale zdaleka nejde jen o ně. Současná vláda řekla, že v roce 2021 učitelské platy dosáhnou úrovně 150% platů roku 2017. To vypadá jako velmi významný skok. Uvědomme si ale, že například lékaři v té době budou mít platy dvojnásobné, možná i vyšší. Což znamená, že v segmentu vysokoškolsky vzdělané populace na tom učitelé stále budou nejhůř. A to má pochopitelně svoje důsledky. Na pedagogické fakulty se budou zase hlásit lidé bez většího zájmu o učitelskou profesi a hlavně bez odhodlání zůstat potom za katedrou. Takže se nám může stát, že do 10 let bude chybět 12, možná 15 tisíc učitelů. To ovšem lze při dobré politické vůli změnit. Takže daleko větší problém vidím v obsahu. Jde vlastně o to, co se budou žáci učit v éře robotizace, digitalizace a umělé inteligence. Jde vůbec odhadnout, co je učit, když doba je tak překotná a tak rychle se vyvíjí? Tak pochopitelně to je jádro pudla. Rámcové vzdělávací programy nutně potřebují provzdušnit, potřebují revizi, která je momentálně pozastavena. Takže se zdá, že sami tvůrci obsahu učiva trochu tápou. Do škol vstoupily radikálně nové technologie, na internetu lze dohledat téměř všechno. Takže před námi stojí velká otázka, co se vlastně má učit, jaká má být role učitele. Má to být jenom průvodce? Mají se žáci drtit věty vedlejší, matematické vzorečky? Nebo je daleko důležitější čtenářská gramotnost, schopnost rozeznat pravdivé a nepravdivé informace? Není nutné vrátit do škol pracovní vyučování? A není třeba důležitější znalost výtvarného umění jako celku než třeba botanika? Na to všechno musí odborníci najít odpovědi. Co je tedy vlastně klíč úspěchu? Kdybys měla jmenovat jeden jediný moment,
na který se soustředit, co by to bylo? Řeknu dva. Na prvním místě je to všestranná podpora kreativních učitelů a také zlepšení klimatu na školách. A pak je to nutnost uzavření nůžek, které se neustále rozevírají, a to mezi dosaženým stupněm vzdělání a socioekonomickým statusem rodiny. Česká republika se totiž dostává do nebezpečné pasti, kdy žáci opakují vzdělanostní a životní vzorce svých rodičů. Takže málo kdy děti rodičů se základním vzděláním nebo s učňovským listem dosáhnou na maturitu, než kvůli na vysokoškolský diplom. A to je velmi nebezpečné. Že to je náš herecký příspěvek k dnešní debatě. Chtěl bych tady na úvod přivítat naživo Kateřinu Perknerovou, která vás provede dnešní večerem, která je u nás deníku opravdu odbornicí na školství a myslím jednou z nejlepších novinářek, které o školství v České republice píší. A teď bych chtěl představit naše panelisty. Jako první hostitele a hlavní duši celého cyklu Česko a jak dál, pana rektora Tomáše Zimu. Dobrý večer. Je mi velkou ctí tady přivítat ministra školství pana Roberta Plagu. Univerzita Karlova má dvojí zastoupení, takže tady máme i paní prorektorku Radku Vildovou. A Kateřino, na tobě je zbytek. A já jsem velice ráda, že mohu dnes večer mezi námi přivítat také zástupce z terénu, to znamená ty, o které nám skutečně jde v první řadě. To znamená, vítám studenta a učitele Daniela Pražáka. A učitele a také zástupce ředitele základní školy Stará Boleslav, pana Zdeňka Jahodu. Protože se dnes večer, aspoň doufám, budeme hodně bavit o inovacích, o nových způsobech výuky, tak pochopitelně nemůže chybět člověk, který se tomuto tématu věnuje téměř svůj celý profesní život, zástupce společnosti Eduin, Bohumil Kartous. Pochopitelně jsem také velice ráda, že mezi vás, studenty, učitele, veřejnost, přišli zástupci z ministerstva školství, děkani fakult, jak Karlovy univerzity, tak Vysoké školy ekonomické. Vidím tady například pana Jakuba Fischera. Přišli mezi nás, mezi vás, také zástupci poslanecké sněmovny, exministryně školství Kateřina Valachová, pan Gazdík, takže můžete potom své dotazy, pokud se nebudou chtít ptát, oni sami směrovat i na ně. Děkuji a teď bych předal slovo duši tohoto projektu pánovi zdejší univerzity, panu rektorovi Tomáši Zimovi. Děkuji. Vážené dámy a pánové, já vám přeji krásný podvečer zde modré posluchárně Univerzity Karlovy. Projekt Česko jak dál vznikl, dá se říci, před rokem a něco, když jsme diskutovali na univerzitě o roli univerzity k dění ve společnosti, k tématům, které se dotýkají každého z nás a kde akademická obec, odborníci nejen z ní, ale z neziskových organizací, municipalit, asociací a dalších mohou přispět k tříbení názorů, hledání určitých východisek. A ten program jsme odstartovali v říjnu na počest z tého výročí vzniku Československa. Toto je šestá beseda, která bude mít i určité, bych řekl, delší pokračování, tím nemyslím dnešní večer zde, protože vzdělávání je téma, bych řekl, pro univerzitu bytostně s ní spjato. Je to téma, které se dotýká každého z nás, z několika důvodů. Každý z nás jsme prošli nějakým vzděláním.
v našem okolí jsme rodiče, babičky, dědečkové, kolegové, kolegyně, učitelé, tak a vzdělání je hodnotou, kterou já vždycky říkám, je, která člověku zůstává po celý život, kterou si člověk nese ve své šedé kůře mozkové. Jediným nepřítelem vzdělání je, jsou neurodegenerativní choroby, které bohužel také kolem nás jsou, ale můžou vám vzít všechno, ale mozek vám nikdo nevezme a to, co v něm máte. A vzdělání je lidské bohatství, které máme, které samozřejmě slouží pro rozvoj společnosti a naše země, která neoplývá, bych řekl, tak dramatickým nerostným bohatstvím, aby jsme z něj si mohli sladce užívat benefitů, ale oplývá řadou talentovaných a šikovných lidí, kdy ten talent je rozvíjet. Já jsem dnes a i v minulosti navštívil řadu základních středních škol a vyhýbám se slovu univerzity, protože jsem navštívil snad všechny v České republice a setkal jsem se s řadou talentovaných dětí, učitelů, které samozřejmě trápí řada věcí. Pokud můžu zmínit, tak jeden problém, který je, a nechci mluvit o penězích a nechci mluvit o byrokratické zátěži, která je kolem nás, je, bych řekl, neustálé změny a revoluční změny, které přicházejí. Poločas ministrů školství v České republice nedosahuje ani 2 roky, je to možná 1,4, 1,5 roku a často vždycky se změnou, jak si ministrů přichází, i změna určitých pohledů na věc. Vzdělávací cyklus trvá 18 let, od základní školy po ukončené magisterské vzdělání. To jsou zhruba 4 parlamenty, pokud to proběhne, jak si bych řekl, fyziologickou cestou. A samozřejmě ve školách, kdy ta výuka probíhá dlouhodobě, se málo kdy stříhají pásky, pokud nejsou jaksi to nové školy nebo nové učebny. Vzdělávání potřebuje určitou stabilitu, určitý pohled samozřejmě na to, jak vzdělávat. Společnost se dramaticky proměňuje a my musíme na toto reagovat. Musíme podporovat na jedné straně talentované žáky a studenty a umožňovat jim prostor pro rozvoj jejich talentu. Na druhé straně nesmíme dopustit toho, aby žáci, děti, studenti, dejme tomu z nějakých znevýhodnění, nemohli dosáhnout svého rozvoje. Je otázka samozřejmě penza vědomostí. Každý den se objevují nové články, nové poznatky a odborníci vždycky mají snahu, a vím to také z vlastní zkušenosti, rozšiřovat ten svůj obor a považují svůj obor za nejdůležitější. Takže z mého pohledu je samozřejmě nejdůležitější laboratorní diagnostika, biochemie. Ale pak je na to třeba ten korektiv, že máme jeden mozek, den má 24 hodin a musíme jaksi oddělit to podstatné od nepodstatného, což je třeba nutná revize těch školských programů, kde si myslím, že v řadě míst je třeba ten košatý a v některých oborech z požadavky stále více a více košatějšího stromu ho prořezat tak, aby zase se mohl rozkvétat těmi vědomostmi v duších žáků a studentů. Pak je to otázka diskuze o víceletých gymnáziích, diskuze o státní maturitě, o matematice a dalších tématech, která jistě zde dnes budou diskutována. A jak jsem řekl, chceme dále s těmi tématy pracovat na odborné platformě, diskusi s lidmi, kteří mají k tomu vzdělávání, co říct, asociacemi, odborníky z různých jaksi sfér vzdělávání od předškolní až po celoživotní a pak samozřejmě vyvíjet diskusi i tlak na politickou reprezentaci, aby ty odborné záležitosti transformovaly do legislativních změn a hledání určitého konsenzu, protože jak jsem řekl, aby to vzdělávání bylo kvalitní a umožňovalo dobrý rozvoj budoucí generací u nás, tak na ně musí být politický konsenzus, protože jak jsem řekl, je to proces dlouhodobý, kdy pokud se něco jaksi protlačí na sílu, tak můžeme vlastní krví bych podepsal, že po dalších volbách další garnitura to totálně změní a pohyby kyvadla zprava doleva je to, co může tomu vzdělávání ublížit. Takže já vám děkuji, že jste sem přišli, těším se moc na diskusi zde dnes. Já jsem už dnes měl několik diskusí na učňovské škole v Praze na Jarově, na základní škole, na mateřské škole,
kdy bych řekl, jako zájem učitelů je o to, aby měli podmínky rozvíjet talent dětí a aby mohli předávat zkušenosti dál, takže věřím, že i dnes si zde zkušenosti vyměníme. Děkuji vám. My děkujeme a teď poprosím o slovo pana ministra školství Roberta Plagu, o němž si tedy dovolím říct, že nepatří k o něm revolučním ministrům, ale k těm evolučním, který navíc, a to bych řekla, že opravdu vzácnost, se snaží najít konsenzus napříč odbornou veřejností a dokonce se mu to i daří. Prosím. Děkuji za milý úvod, jenom nevím, jestli to nepřeznamenává malou dynamiku. Já si však myslím, že právě proto, co řekl pan rektor Zima, že vzdělávací cyklus trvá 18 let a jakékoliv opatření, než se projeví, ať už pozitivní nebo negativní, také má tu setrvačnost minimálně toho prvního stupně základní školy nebo v případě lékařských profesí, což jsme teďka řešili, tak první výsledky toho opatření vlády budou za 7 let. Takže má smysl o těch věcech se bavit raději chvilku déle a pořádně. Jedním z těch základních bodů a dokumentů, na základě kterých by ta diskuze měla probíhat a následně by se ta soustava jimi měla řídit, je strategie 2030+. Měl by to být zastřešující národní dokument, já věřím, že bude. A ten dokument by měl řešit tu vzdělávací politiku právě s výhledem na to, že ministry školství, ministryně školství se střídají v rychlém sledu. A měl by být zachován, pokud chceme dosáhnout nějakých cílů, tak by měl být zachován aspoň ten směr. To, že konkrétní opatření budou potom na té úrovni ministerské různá, to souvisí s tím, že každý minister je různý a politické strany mají různé programy. Ale to, co musí být naší společnou ambicí, tak je, aby ten zastřešující dokument byl přijat nejenom odbornou veřejností, o což se, věřím, snažíme, a když dovolíte, velmi krátce. A se zastavím u toho, že strategie 2030+ vzniká podle mě moderním způsobem a moderním, myslím, otevřeným způsobem za přítomnosti nejenom externího týmu vedeného panem profesorem Veselým a dalších renomovaných členů, že se na něm podílí odbor strategií a jednotlivé věcné sekce ministerstva školství. Ale to podstatné je, že jsme tu debatu zahájili otevřeně na konferenci, že probíhají kulaté stoly a že si myslím velmi moderně a správně především se snažíme sbírat ty podněty z terénu a vyhodnocovat je. To, že tam každý nenajde to, co poslal, je vcelku logické. To, že ten dokument popisuje patologie českého vzdělávacího systému, je holým faktem. Já nechci to úvodní vystoupení zabít tím, že budu říkat, v čem se liší naše vzdělávací soustava od té finské a že by si každý z nás přál, abychom tady řešili ty problémy převisu a poptávky po pedagogickém vzdělání vysokoškolského typu nad tou situací, kdy máte regiony, které jsou zrovna ty, kde máme velký problém v sociálních nerovnostech, kde řešíte ten problém, že tam je 12 nebo přes 10% výuky realizováno lidmi, kteří jsou v tom systému na výjimku. Ty ředitelé nemají jinou možnost, ale jsou tam nekvalifikovaní lidé a světe div se, ani si nedoplní pedagogické vzdělání. To znamená, bylo by to krásné žít v ideálním světě, ale nežijeme. Ale těm patologiím věřím, že budeme věnovat a jejich řešení budeme věnovat další část této diskuze. Za mě je důležité, že ten proces přípravy tohoto klíčového dokumentu pro rozvoj vzdělávací soustavy je velmi otevřený. A teď to, co tady padlo v tom úvodním příspěvku Kateřiny Perknerové, nestačí odborná shoda. Nestačí to, že na konci ten dokument bude akceptovat odborná veřejnost. NEP o tom rozhodují potom v poslanecké sněmovně politici, o tom, jak bude vypadat ten zákon, i když to tam dá ministerstvo školství. To znamená, naší ambicí není jenom připravit dobrý dokument, který bude reálně popisovat ty problémy a věci, které je potřeba ve vzdělávací soustavě změnit, ale také připravit implementační plán, aby to bylo realizovatelné, ale o krok dřív ještě najít co nejširší politickou shodu nad tímto dokumentem. To odpovídá na tu první výzvu, která tady je, to znamená, aby Česká republika se mohla vůbec přiblížit v tom směřování, nebylo to cik-cak, tak musí být nalezena politická shoda aspoň nad těmi základními cíly, které tam jsou. To, že ty cíle jsou definovány v tuto chvíli
následovně, to znamená zaměřit vzdělávání více na získání kompetencí potřebných pro aktivní občanský, profesní i osobní život. Tady je to ještě v pohodě, na tom se shodneme. Ďábel je skryt jako vždy až potom v tom detailu. To, co je druhým cílem a bude navrženo tou skupinou, tak je snížit vzdělanostní nerovnosti a zvýšit spravedlnost přístupu ke vzdělání. Zase věc, která v úvodním příspěvku tady zazněla. A máme tři regiony, kde je to zásadní problém z mého pohledu. A pokud s tím nezačneme něco dělat a jenom to zase popíšeme do strategie, tak nás to v jednu chvíli dožene. Co se týká strategických linií, tak zase korespondují s tím, takže můžu říct, že jsem v tom úvodním videopříspěvku měl vykradené to téma. Ne, není to pravda. Ty věci jsou obecně platné. To znamená, proměna obsahu a způsobu vzdělávání je vcelku logická. Dneska to není svět, ve kterém víte místo, kde vezmete tu informaci, ale jste přehlceni informacemi. Každý z nás je přehlcen informacemi a musí vybrat tu správnou. Informací je nadbytek a to je i odpověď na určitou redukci obsahu vzdělávání, protože v segmentech vědeckých už dneska roste objem poznatků generovaných výzkumnými skupinami takovou měrou, že když se chcete specializovat, tak to nestíháte dočítat. To znamená, i tam musíte už dnes provádět selekci toho, co je důležité a co není důležité. Myslet si, že se to netýká ostatních sfér, které chceme nebo ostatních oblastí vzdělávání, které chceme řešit, je představa lichá. To znamená, pokud mluvím o provzdušnění rámcových vzdělávacích programů, tak tady je první věc, kde je potřeba si udat si růžové brýle. Pokud ze šetření České školní inspekce se ukazuje, že už dneska to nestíháme nejenom probrat na školách, ale ani procvičit, tak si to přiznejme. Definujme jádrové učivo, které bude pro všechny a bude to stíhatelné v tom procesu. Takovým způsobem, aby to bylo osvojitelné pro ty žáky. Až pak se bavme o jakýchkoliv pevných bariérách typu povinné maturity z matematiky a dalších věcí. Napřed vytvořme podmínky. To je můj přístup, který se snažím razit ve všech oblastech. Stejná odpověď, byť to není strategie 2030, je odpověď na víceletá gymnázia. Ten problém přece není ve víceletých gymnáziích. Ano, nechali jsme to rozbujet. Nejsou to výběrové školy. Možná v jejich úvodu jsme si představovali, že to je cesta do hlubin študákovy duše a proto jsme je do systému vrátili, ale za mě jsme se na to podstatné, to znamená změnit a zkvalitnit výuku na druhém stupni základní škol. Poté, co budeme mít tuto alternativu a budou ti studenti a žáci mít tu správnou cestu, tak poté přistupujeme k nějakým radikálním řešením a omezováním počtu nebo kapacit víceletých gymnázií. Zabředl jsem do detailů, vím to, přesto to, co chci vypíchnout a je součástí strategie a podle mě je klíčové, máme velkou autonomii našich škol a pozapomněli jsme na jejich podporu. Ta podpora je klíčová. Ty školy, které to umí dělat dobře, to dobře dělají. V rámci rámcových vzdělávacích programů pracují se školním vzdělávacím programem a ta volnost je jim ku prospěchu. Ale zase si přiznáme, že v tom systému, zvlášť při nedostatku pedagogických pracovníků, jsou školy, které by tu podporu potřebovaly, uvítaly. Ne, že jim dáme povinně, ale aby si na ní mohli nějakým způsobem šáhnout. A to je další determinanta proměny obsahu vzdělávání. Obsah vzdělávání musí být doprovázen podporou ze strany centra a samozřejmě věc, která je vždycky až na prvním místě, tak je zvýšení financování a zajištění jeho stability. Ale myslet si zase, že během 4 let napravíte celý systém a celou nerovnováhu, když porovnáte učitelské platy ve vztahu k průměrnému platu vysokoškoláka, což mně přijde, že je velmi relevantní ukazatel, který má Daniel Minich ve své studii, tak tady jsme 20 let na něco kašlali a těžko to narovnáme během 4 let. Ten deficit ve vzdělávací soustavě je extrémně vysoký a já se budu snažit i při implementaci strategie 2030 nebo při tom plánu implementace prosazovat to, aby ty představy byly reálné, aby byly naplnitelné, protože strategií, které zůstaly pouze na papíře, máme v České republice spoustu. Věřím, že politická shoda, ale ta předcházející shoda této politické shodě, ta odborná, je prvním východiskem pro to, aby ta strategie měla šanci přežít a být naplněna do roku 2030. Děkuju. Děkuji panu ministrovi. Tady už jsme slyšeli, že vzdělávání, které vlastně začíná dnes, se projeví za 17 let u vysokoškolsky vzdělaných lidí. Proto je potřeba přemýšlet hodně dopředu. Na toto přemýšlení
co učit v 21. století, co učit, aby naši dnešní prvňáci byli někdy okolo roku 2040 dobře uplatnitelní ve společnosti, aby Česká republika opravdu se mohla vrátit na to důležité místo v Evropě, na tu špičku. Bych se teď chtěl zeptat Bohumila Kartouze, který by nám mohl představit, co bychom měli učit a jak bychom to měli učit, jaké jsou moderní trendy ve vzdělání. Děkuji. A ještě, protože už jsme se dostali do skluzu, tak poprosím dodržovat 5minutový limit. Já se budu snažit být maximálně stručný. Dobrý den, děkuji za pozvání. Jsem přemýšlel teď, jak koncipovat tady ten 5minutový výstup, tak jsem se rozhodl, že budu servírovat jako flat white. Víte, co to je flat white? To je taková ta čepička, té bílé pěny mléčné na tom hodně silným hořkým kafe. Tak napřed ta bílá pěna. Já hrozně si cením té iniciativy, kterou vlastně započal pan rektor s paní prorektorkou. Cením si toho, že tady pan ministr, protože ho považuji za člověka, který je skutečně na svém místě a říkám to opakovaně a myslím, že to dokazuje mnoha různými kroky, které ve své funkci dělá. To je ta bílá mléčná pěna, to, že vlastně dochází k nějakému částečnému koncenzu na tom, co by se mělo ve vzdělávací politice, ve vzdělávání dít. A teď se pustím do toho kafe. Mě připomíná celá ta diskuse, která nezačala dnes a nezačala včera, vede se dlouho, jako tu legendární Zenonovu aporii o Achillovi a želvě. Znáte ji. Byť je Achilles seberychlejší atlet, tak nikdy nedokáže dohonit želvu, protože ona v tom okamžiku, kdy on uběhne určitou vzdálenost, ona udělá byť malý, ale významný pokrok někam dál a on vždycky musí dohánět ty milimetry, které ta želva udělá. A když se podíváte na to, nejenom na vzdělávací systém, ale podíváte se na celý společenský systém a jeho schopnost adaptability pod tíhou technologické změny, která je historicky naprosto unikátní, nikdy tady nic takového nebylo, tak musíte usoudit, že společnost tady v tom ohledu rozhodně nedrží rovný krok a nedrží tempo. Můžeme to sledovat nejenom na vzdělávacím systému, můžeme to sledovat na sociálních změnách, na politických událostech, které klopítají za obrovským tempem technologického pokroku. Technologie původně člověk stvořil jako extenzi svých rukou, svých nohou a postupně i svého mozku, co se týká počítačových technologií. Ale dostali jsme se do fáze, že ani ti lidé, kteří se technologiím věnují a kteří technologie vyvíjejí, tak nejsou schopni predikovat, co za 5 dalších let, za 10 dalších let technologie způsobí ve společnosti, co technologie způsobí v ekonomice. Existují určité predikce, které se velmi bytostně týkají České republiky, které říkají, že právě technologický vliv dopadne na Českou republiku, na českou ekonomiku a to znamená i na českou společnost, naše individuální osudy velmi, velmi tvrdě. Podle dat a predikcí OECD nebo analýz těchto dat ze strany PricewaterhouseCoopers bude Česká republika mezi zeměmi, které budou technologiemi postiženy vlastně velmi významně. V podstatě takřka polovina pracovního trhu projde nějakou mírou automatizace. Velká část pracovních míst zmizí nenávratně, nebudou. Velká část pracovních míst se budou muset transformovat. To znamená, že ti lidé, kteří je budou vykonávat, budou potřebovat úplně jiné spektrum dovedností a znalostí, které proto bude potřeba. Vznikne spousta nových pracovních míst, ale naprosto asymetricky. Zatímco pracovní místa budou zanikat ve strojírenství, ve stavebnictví, v dopravě a logistice, tak budou na druhé straně vznikat v zdravotnickém systému, v sociálním systému, ve vzdělávání, mimochodem, to se uvažuje jako o odvětví, které bude velmi perspektivní, v komunikaci, v tom obřím digitálním prostoru, který neustále narůstá. Ale ta asymetrie spočívá v tom, že lidé, kteří ztratí práci ve stavebnictví nebo ve strojírenství, nemohou v tom daném okamžiku nastoupit na místo ve zdravotnickém nebo sociálním systému, protože proto nemají dovednosti, nemají proto potřebné vzdělání. A tohle bychom si měli klást jako důležitou otázku, ať už v souvislosti se strategií 2030, nebo s dalšími strategickými dokumenty, které mají určit nějaký horizont vzdělávací politiky a rozvoje vzdělávání v České republice nebo v České republice. Jak už tady bylo řečeno panem rektorem, Česká republika nemá žádný jiný zdroj, na základě kterého by mohla konstruovat nějakou představu o perspektivní budoucnosti, než jsou lidé. Země, které to pochopily,
tak už dávno, a skutečně dávno, začali investovat do vzdělávacího systému daleko větší částky svého hrubého domácího produktu, než dělá Česká republika. Musíme si uvědomit, že ani nárůst platů v posledních letech, nárůst platů učitelů, který je tak důležitý, tak extrémně důležitý, nemůže vynahradit ten obrovský deficit, o kterém tady mluvil pan ministr, který dělá třeba několik procent. Šampion v investicích do vzdělávacího systému Dánsku investuje 8% svého HDP do vzdělávacího systému. Česká republika 3,5%. To jsou poslední data z OECD. To je obrovský rozdíl, který když vyčíslíte, tak jde o desítky, stovky miliard korun ročně. To nelze vynahradit sebelepším úsilím v tom, jak za daných podmínek zlepšovat vzdělávací systém. A můžeme si být jistí, že pokud tohle nezměníme a pokud se vzdělávací politika a vzdělávání nestane jednoznačnou prioritou České republiky v jejím vládním programu, a nejen v jejím vládním programu, ale v programu všech relevantních politických stran, pokud nedojde k dohodě na tom, že tohle má být v podstatě investiční priorita do budoucnosti, nejenom co se týká plošného přidávání platů učitelů, ale změn, podstatných změn ve vzdělávání učitelů, v jejich přípravě, celoživotním vedení, tak se nikam dál nedostaneme. A protože mě utnul zvonek, tak musím končit. Tak jo, tak díky. Bohumil Kartous vlastně nastolil zcela přirozeně téma pro rektorku Univerzity Karlovou, paní profesorku Radku Vildovou, která dlouhá léta byla děkankou pedagogické fakulty, a kdo jiný by nám měl odpovědět na otázku, jak se k těm výzvám, o kterých tady pan Kartous hovořil a z nichž mnozí z nás mají možná husí kůži, postaví právě ti, kteří připravují budoucí učitele, již to budou mít všichni na svých bedrech. Dobrý večer, nemějme husí kůži, je to zbytečné, my si určitě všichni poradíme. Já děkuji za všechna úvodní slova, která tady zazněla, a musím jenom podtrhnout to, že vzdělávání opravdu by mělo být prioritou, že si to všichni tady uvědomujeme, ale někdy se o tom víc mluví, než potom ty skutečné kroky nastávají. A já jsem ráda, že pan ministr tady řekl, že není posledním krokem schválit strategii 2030, ale posledním krokem je splnit všechny její cíle a úkoly, a to je podle mě strašně důležité. Jinak musím říct, že jsem trošku, nechci říct blízko, trošku vzdáleně blízko u psaní strategie 2030, a musím říct, že tak otevřeně, jak se tento dokument tvoří, musím říct, že si neuvědomuji, že by někdy takový dokument vznikal touto cestou. Tak, jak bylo zmíněno, otevřené stoly, kulaté stoly, otevřené diskuze, připomínkování a podobně. Takže já věřím ve velký úspěch a věřím v ten tah na branku potom těch činů. No a nyní tedy k situaci kolem učitelů. Já myslím, že vás možná překvapí některé tady v první řadě, ne jako pana kolegu Fischera, že učitelství je páté nejprestižnější povolání v České republice. Aniž by si to sami učitelé uvědomovali. Učitelé bohužel trpí v řadě případů takovou tou nízkým sebevědomím, nízkou profesní sounáležitostí. A je to dáno celou řadou důvodů, ale mimo jiné i tím, že do školství má každý pocit, že může nějakým způsobem vstoupit a že může tedy učitelům radit, ať už je to jakoukoliv cestou. My víme, že rodiče jsou partneři, a nemluvím teď jenom o rodičích, ale ta nízká profesní sebedůvěra se bohužel u učitelů objevuje a potom zákonitě se i bohužel vymstí. Já jsem tady zmínila i problémy profese, které se objevují, ona jich je celá řada, ale právě učitelství si všímáme předčasných odchodů z profese, které zase mají celou řadu důvodů, určitě tady budeme diskutovat, promiňte. Problém nekvalifikovanosti, už vůbec nemluvím o problému aprobací.
Snažili jsme se vytvořit podobu kariérního řádu ještě za paní ministryně Valachové, což se tedy nakonec nepodařilo. Nicméně minimálně to, že jsme zpozornili k uvádějícím učitelům, k mentorům, k uvádějícímu období, tak to si myslím, že v tom systému zůstalo a je to i součástí strategie 2030. Samozřejmě do té řádky, kde jsou tečky, patří třeba i vyhoření. Učitelé jsou velmi ohroženi vyhořením a celou řadou dalších obtíží. Teď tedy, jak vypadá vůbec pregraduální příprava, my si uvědomujeme, že vzhledem ke kontextu, který tady již byl dneska několikrát zmíněn, pregraduální příprava a vůbec celé to celoživotní vzdělávání, kterým učitelé musí projít a měli by procházet, vyžaduje celou řadu změn. Objevil se velmi výrazný akcent, požadavek na diverzifikaci cest učitelství. Já si myslím, že to je dobře, ač jsme se jako pedagogické fakulty, a teď mluvím za pedagogické fakulty, ale myslím, že fakulty vzdělávající učitele se té diverzifikace bojíme, nebo jsme se báli. Předpokládám, že ta diverzifikace přivede jednak další učitele do školství, to za prvé, a za druhé, že přivede lidi, kteří byli mimo školství, kteří prostě nejsou zatím ve školském systému z hlediska své profesní kariéry, ale jsou to lidé, kteří přijdou tedy jinými cestami, ale ty pojistky vám za chvíli ukážu. Neměli bychom se tedy obávat, že dojde k totálnímu krachu učitelského vzdělání nebo vůbec kvality učitelů. Tím, že se ta diverzifikace cest nastolí, mají ostatní státy, my myslím, že musíme jít podobnou cestou. K fakultám připravující učitele, já myslím, že se mnou budou souhlasit moji kolegové, že všichni procházíme výraznou koncepční proměnou přípravy, která se datuje od 80. 90. let, opravdu obrovská. A my si uvědomujeme, že to, co bylo tím jedním nebo tím závažným kamenem úrazu, byl nedostatek rozvoje takzvané profesní složky, co znamená pedagogiky, psychologie, ale zmiňuji tady i reflektovanou praxi. Neustále se hovoří, studenti mají málo praxe, ale my těžko můžeme neustále do nekonečna navyšovat, ať jsme praxi z x násobili, ale nás zajímá ta její kvalita, jak se s ní pracuje, protože praxe nikdy nebude dost, ale to, co bude deficitní, jak se s ní opravdu pracuje. Velký důraz na oborové didaktiky. Konečně se podařilo na výsluní vzdělávání učitelů a i do vědeckých disciplín prosadit oborové didaktiky, které byly doteďka něčím zapovězeným, něčím nevědeckým, něčím zbytečným, ale v učitelské profesi něco naprosto nenahraditelné. Mění se pojetí státních závěrečných zkoušek, které jsou víceméně profesní zkoušky, které ověřují dovednosti. Už rychle pokračuju. A nechte mě ještě říct ten poslední slide, když jsem hovořila o tom, že se nemusíme bát té diverzifikace, a tím bych ráda skončila. Jednak máme dnes již standard pregraduální přípravy, který velmi garantuje všechny ty složky, které by v přípravě učitelů měly být, tak máme i standard doplňujícího pedagogického vzdělávání, který se právě na ministerstvu tvoří se s námi společně a který by měl garantovat, že i ten, kdo přijde z jiné profese do školství, naplní všechny kompetence, které by měl zvládnout. Děkuji a omlouvám se. No a pochopitelně, kdo jiný než člověk, jehož dennodenním chlebem je právě postavit se za katedru a učit děti, by teď měl navázat na paní prorektorku Vildovou, a tím je právě zástupce ředitele základní školy ve Staré Boleslavi, pan učitel Jahoda. Takže já se zeptám, jak to, pane učiteli, je u vás na škole? To, co jsme teď všechno slyšeli, co možná zní trochu vzletně, jak se to promítá u vás? Já vím, že vy jste zcela výjimečná škola, protože na prvním stupni se tam najdou dva učitelé muži. Jak to děláte? Máte tam o tolik vyšší platy? Můžu tady u toho sedět a mluvit do toho?
Tak já, ačkoliv jsem byl pozván jako zástupce učitelů, tak nevím, jestli jsem typickým českým učitelem, protože i po 20 letech praxe téměř jsem stále optimista a těším se na každý den ve škole, tak nevím, jestli to je úplně typické. Ty věci, které tady už byly zmiňovány panem ministrem, paní prorektorkou a dalšími, tak se v podstatě skoro pod všechny můžu podepsat, ale vidíme pak v té realitě, protože jsem začínal ve školní družině, pak jsem 18 let učil, teď jsem nedávno dostudoval Karlovu univerzitu, první stupeň učitelství, takže vidím ty problémy, které jsou i tam, nebo tu realitu, a teď teprve 2 měsíce se potýkám s vedením školy, takže nahlížím trošku i do toho. Těch věcí se mi v hlavě točí spousta. Já bych chtěl říct, že co mě trošku trápí, je ten mediální obraz, který k tomu školství tady v naší zemi máme, protože to mám pocit, že i přes ty věci, které se dělají dobře, tak se pořád nedaří nějakým způsobem zvrátit. A myslím si, že to je práce především novinářů teda. Protože když se podíváte do novin nebo pustíte televizi, tak v podstatě informace, které jsou o školství, tak jediná pozitivní je možná tak, když pan prezident září přijde přivítat prvňáčky. A jinak ty zprávy se v podstatě redukují na to, že učitelé pořád chtějí peníze, pořád mají málo, pořád stávkují, nikdo neví proč. Přiznám se, že mě to trošku degraduje tohleto, nemám pocit, že bych tu práci dělal proto, abych měl spoustu peněz. A pak nějaké takové ty věci, které se ve školách odehrávají, jako různé násilí, šikana a podobně. Ale reportáž o tom, jak se v nějaké škole něco nového zkouší, jak se něco nového dělá, tu nevím, jestli jste v poslední době viděli, já moc ne, možná se dívám na špatné kanály nebo čtu špatné noviny, takže já bych se přimlouval za lepší mediální obraz našeho školství a učitelství. Děkujeme moc za tento příspěvek, který míří do našich řad. Zkuste si někdy koupit deník, třeba se zlepším váš obraz novinářů, jak píší o školství. Také se ale říká, že studenti pedagogických fakult vystudují a pak zdrhnou a své povolání nedělají. Tady máme jeden z příkladů, že tomu tak není. Chtěl bych tady přivítat a požádat o pohled vlastně nového učitele, relativně nového, bývalého studenta pedagogické fakulty, pana Daniela Pražáka, jak on vidí problémy našeho školství a jak jemu se učí. Děkuji. Já tedy budu následovat příklad terénu a zůstanu sedět. Na začátku tady zaznělo to vysvědčení, ta známka 3. A jedna z věcí, která by určitě pomohla našemu školství, a už se o ní mluví dokonce docela dlouho, tak je formativní hodnocení. Jehož složkou je slovní hodnocení. A já bych se tedy o něco takového tady s dovolením pokusil. Milé české školství, před lety se ti přihodila státní maturita. Snažíš se s tím různě vyrovnat a různě s tím pracuješ. Ještě ti to moc nejde, ale děláš pokroky. Chybí ti podpora na různých stranách, v různých složkách. Zlepšuješ se. Ještě na tom zamakej. Prestiž učitelů a učitelského povolání není příliš vysoká. Chybí dobrá praxe. Málo ji ukazujeme. Pojď s tím něco dělat. Na pedagogických fakultách se dějí změny. Narůstá praxe, přibývá reflektivní praxe, technologie do výuky a podobně. Určitě v tom pokračuj. V médiích se o tobě píše častěji a častěji. To je skvělé. Pracuj na tom, aby se tam psalo pozitivně. Moc pěkně ti jde psát různé strategie. Také se ti daří v poslední době při psaní těchto strategií nechat nakouknout spolužáky, případně učitele. Mělo bys ještě ale zapracovat na implementaci těchto strategií. Podařilo se, že je víc a víc v terénu i v médiích slyšet hlas učitelů, různých učitelských organizací, ale nejenom těch. Jsou slyšet i studenti a žáci. Pořád si dost podfinancované.
Uvidíme, jak se ti to podaří zlepšit. Povedl se ti velký úspěch. Současný ministr školství má už delší životnost než učitel obrany proti černé magii v Harry Potterovi. Milé české školství, spoustu se ti toho podařilo, ale spoustu výzev máš ještě před sebou. Ať se ti i v dalším školním roce daří. Děkuji moc a než přejdeme do další, rychlejší fáze, kde to bude 30-vteřinové otázky a minutové odpovědi, tak bych ještě představil anketu, kterou jsme udělali u nás v deníku o kvalitě českého školství a co by se na ně mělo zlepšit. Ty výsledky jsou poměrně zajímavé. Tady vidíte, že nejvíce respondentů si myslí, že kvalita učitelů, modernější způsoby výuky, ale také více peněz do školství. Takže to jsou takové trochu očekávatelné výsledky. Tady je ta známka 3,2. To sami asi uznáte, že není úplně dobrá známka. Učitelé dopadli lépe než kvalita českého školství, což je potěšující. Úplně nejlépe dopadlo dostupnost a počet škol v zemi, to je relativně slušná známka, za tu občas i některé žáky pochválí rodiče, ale pokud jde o podpora školství ze strany státu, tak tam je to známka nejhorší a když bychom to zaokrouhli, tak je to prostě 4. Takže to je tento výsledek. Aha. To je všechno další výsledky k ankety, kterou udělali kolegové z Univerzity Karlovy v ulicích Prahy, se dovíme na konci této debaty. Takže děkuji moc a startujeme do druhého kola. Znovu připomínám, 30 vteřin otázka, minutu odpověď. Děkuji. Já to tedy nebudu zdržovat a hned položím otázku hostiteli dnešního večera, panu rektoru Tomáši Zimovi, který stál u zrodu jako jeden z iniciátorů nejen toho úžasného projektu Česko a jak dál, ale také z hlediska kvality vzdělávání projektu asi zásadnějšího. A ten se jmenuje Asociace výzkumných univerzit, která vznikla proto, aby se zlepšilo to vzdělání i na tom nejvyšším stupni. Cílem asociace je kromě všestranného zvyšování kvality a posílení mezinárodní spolupráce také změna systému financování veřejných vysokých škol. Pane rektore, proč je to tak důležité, aby se české univerzity dostaly možná do první stovky těch nejlepších? Tak to je hezký cíl, první stovka nejlepších, tak bychom museli mít tady tiskárnu peněz a hodně na tom zapracovat, ale tak ta myšlenka Asociace výzkumných univerzit se určitým způsobem rodila už dříve a když jsem třeba mluvil s bývalým rektorem Masarykovy univerzity Petrem Fialou, tak mě za to pochválil, že už měl takové myšlenky před mnoha lety a že teď se to zrodilo. Je to o tom, že jako se diferencují různé střední školy, třeba typu střední školy, tak i vysoké školy se diverzifikují. Máme školy umělecké, máme školy regionální, pak máme školy, které mají, bych řekl, velký přesah a velkou mezinárodní spolupráci. A pokud se má jaksi efektivně vynakládat prostředky a hodnotit i třeba ty jednotlivé školy, tak nemůžeme použít stejný metr na Akademii muzických umění, která je velmi špičková, a na třeba Univerzitu Karlovu, anebo pak na školy, které v těch regionech jsou také velmi potřebné. Vždycky, pokud bude jednotný metr, tak se bude nad tím plakat. Takže cílem je diverzifikace školství s promítnutím do tvrdého mezinárodního hodnocení a samozřejmě i diverzifikace financování, která už lehce započala na ministerstvu. Děkuji. Já bych teď navázal na toto téma otázkou na paní profesorku Radku Vildovou. Tady už zaznělo, že jste byla 8 let děkankou pedagogické fakulty. Jak se za dobu vašeho působení proměnila příprava budoucích učitelů a jakým směrem by se měla ubírat, aby stihla ten překotný pokrok v mnoha oblastech vědy a výzkumu, který vidíme? Díky.
Já děkuji, to by měli spíš posoudit naši studenti, absolventi a moji kolegové z fakulty. Já jsem to už tady naznačila, tak tím směrem, kterým jsem tady prezentovala změny, které se dějí dneska na učitelských fakultách, které opravdu velmi vážně vnímají to, že je potřeba zkvalitnit přípravu učitelů, tak tím směrem jsem se snažila změnit i fakultu. A to nové, co tam k tomu asi přibylo, je samozřejmě to, že my jsme začali vlastně nové akreditace tehdy dělat na základě velkého výzkumu u našich studentů, jak si představují další vzdělávání na pedagogické fakultě, a ptali jsme se i odborné veřejnosti, diskutovali jsme a potom teprve jsme společně se studenty ty akreditace začali vážně připravovat. Takže to byl asi ten můj input a na to navazují dnes další akreditace, stejně jako na dalších učitelských fakultách. Tady už se hodně mluvilo o prestiži učitelského povolání a všichni víme, že tou podmínkou zcela nezbytnou conditio sine qua non jsou platy, protože i kvůli ním spousta mladých lidí potom z profese utíká. Takže pane ministře Plago, prosím řekněte nám, proč, když školství je podle programového prohlášení vlády prioritou vlády, v níž sedíte, tak školské odbory vyhlásily stávkovou pohotovost, protože chtějí, aby se i v příštím roce zcela závazně zvedly platy o 10%, a to do tarifu, to znamená zhruba o 3600 korun. Tak to má dvě roviny. Ta první rovina je ta, že já tomu nerozumím, se přiznám. Proč je vyhlášená stávka po toho době, kdy nejenom, že rostou platy pedagogických a nepedagogických pracovníků v poslední době, ale zároveň je poprvé v dějinách propsán ten závazek vlády až do konce volebního období, to znamená 10% příští rok a 9% v roce 2021. Což když uděláte ten propočet, tak ano, dlouhodobě podfinancované školství dostává injekci, která je nedostatečná, a na tom se shodneme, že to musí pokračovat i potom, v dalším volebním období, a proto je důležitá politická shoda, ale důvod pro stávkovou pohotovost ve chvíli, kdy se dohadujete jenom o poměru toho, co půjde do tarifu, tedy do té jistoty, a poměru toho, co jde do nadtarifní složky platu, je podle mě jako s kanonem na vrabce. Je to podle mě mimo mísu v tuto chvíli. A ta debata, pokud dovolíte, tak je skutečně o tom, že pokud se bavíme, že nám nenastupují mladí učitelé nebo absolventi pedagogických fakult, tak já nechápu, proč je špatná varianta 2700 plošného navýšení, které dává 9,9% do tarifu mladým učitelům do 12 let, dává učitelkám mateřských škol, a nedává samozřejmě tak velké plošné navýšení těm ve vyšších platových stupních. Já si myslím, že ke stávce či stávkové pohotovosti není důvod. Děkuji. Děkuji. Já bych se zeptal rovnou pana učitele Jahody ze Staré Boleslavy, jak se na toto vystoupení dívá, jestli opravdu je zásadní, jestli ty peníze jsou v tarifech nebo nejsou. Děkuji. Já sám za sebe osobně se přimlouvám za to, aby větší část byla na odměňování a ne všechno se dávalo do těch tarifů, protože samozřejmě potom vedení školy nemá prostor k tomu, aby motivovalo učitele k lepší práci. A to si myslím, že je cílem toho odměňování je motivovat lidi k tomu, aby se dál vzdělávali, aby dělali tu práci dobře. A v případě, že dostanou všichni stejně, tak to lze jen velice těžko. Takže já teď možná trošku mluvím proti těm odborům, ale já se přimlouvám za to, aby to bylo tak jako půl na půl. Pojďme se ještě dotknout jednoho bodu, než za chvíli dáme slovo i publiku. A to jsou ony nerovnosti v české vzdělávací soustavě. Když jsem byla přítomna té velké zahajovací konferenci ke strategii 2030, kde hovořil i zde přítomný pan profesor Arnošt Veselý, který to má celé vlastně pod palcem, tak tam zazněla jedna důležitá věta, kterou bych tady s dovolením ráda přečetla. Musíme snižovat nerovnosti, zajistit kvalitní vzdělání pro každé dítě bez ohledu na rodinné prostředí a lokalitu. Uvedla tehdy členka té skupiny přípravné a také proděkanka pedagogické fakulty Jihočeské univerzity paní Iva Stuchlíková.
Já bych se chtěla zeptat Bohumila Kartouze, který má zkušenosti i se vzdělávacím systémem v soukromých školách. Jak se dívá na otázku možností stírání těch nerovností ve vzdělávacím systému v České republice a eventuálně, jestli rušení víceletých gymnázií je jednou z těch možných cest? Běžných veřejných škol, takže já osobní zkušenost s soukromým školstvím nemám. Neveřejné školství v České republice je prostě to je nafouklý problém. Jo? Je tam na základních školách 1,5% dětí v neveřejných školách, takže já bych se skutečně orientoval spíš na to, co ten systém dělá chybně, a tam víceletá gymnázia jsou problematická už z toho důvodu, že prostě oddělují příliš brzy děti a vytvářejí jejich cesty, řekněme, jako vytváření nějaké sociální pozice. A jak víme z výzkumu Close, je to pořád dokola, pořád tatáž písnička, ta selektivita je založená na socioekonomickém statusu rodiny, který tam ty děti přichází, nikoliv na jejich nadání. Takže ano, OECD už v roce 1997 doporučilo zrušit víceletá gymnázia, ale říkám se otevřeně, to nikdo neudělá. No, protože většina těch, kteří rozhodují, tak tam mají děti. Takže vlastně budeme muset najít nějakou jinou cestu, jak tohle zlepšit, ale sociální koheze, sociální soudržnost, kterou tohle narušuje, tak je jedním z důležitých, naprosto nepostradatelných prvků budoucí perspektivity české společnosti. A bez toho se prostě neobejdeme. Děkuji mnohokrát. Já bych se ještě zeptal na pohled téměř ještě studenta, co by řekl svým vrstevníkům nebo o něco mladším lidem, proč mají dnes jít na pedagogickou fakultu a v čem je přesto přes problémy českého školství dnes kouzlo učitelského povolání. Děkuji. Děkuji za tuhle krásnou otázku. To kouzlo se nezměnilo. Je to povolání, které umožňuje člověku formovat budoucí generace a je to zároveň, vlastně si nedokážu představit jiné povolání, ve kterém člověk dostává tak krásnou okamžitou zpětnou vazbu. A i když se o učitelském povolání a právě kvůli chybějící podpoře a chybějící spolupráci v našem kontextu říká, že je velmi osamělé, tak rozhodně mezi těmi žáky člověk osamělý není. Proč bych řekl, že mají jít moji spolužáci na pedagogickou fakultu, tak i kvůli tomu, že je potřeba takových nadšených lidí a je potřeba ukazovat dobrou praxi, protože to je, a už to tu zaznělo, něco, co nám velmi chybí. A i na těch pedagogických fakultách ta dobrá praxe skutečně je. My jsme v iniciativě Otevřeno měli projekt zaměřený na mapování inovací ve vzdělání pedagogů, kde jsme ukazovali konkrétní příklady dobré praxe, které jsou na každé jedné pedagogické fakultě v České republice. A takové neformální heslo toho projektu bylo, když to jde i v Brně, proč by to nešlo někde jinde. A skutečně řada těch inovací, které jsou na různých fakultách, tak se přenáší mezi sebou. To znamená, i ta spolupráce se zlepšuje a to je krásné. Děkujeme, o tom určitě budete chtít diskutovat vy v plénu, ale my jsme zaregistrovali, že své slovo chce k danému tématu, možná k těm víceletým gymnáziím, protože vy všichni zákonodárci na nich máte ty své děti. Paní poslankyně Valachová ne, ta je má ještě na základní škole, takže ta nebude bránit svým vlastním tělem víceletá gymnázia. Pan Gazdík chtěl říct k tomu nějaké slovo? Tudíž rozporujete to, co říkal tady Bohumil Kartous, že to nikdy nezrušíte, protože všichni máte děti na víceletých gymnázích. To bylo asi nebylo o panu Gazdíkovi, a ne o nikoli jako z tohohle pléna, ale o těch, řekněme, nejsilnější v tom socioekonomickém statusu. Jo? A to nejsou ty lidé, kteří musí sedět jako v poslanecké sněmovně, ale pardon, nechci vám do toho vstupit. Já mám tu výhodu, že jednak mám 4 děti a žádné z nich nemám na víceletém gymnázium a to mám 17-letou a 15-letou dceru. Té 17-leté jsem se o tom nebo s ženou vážně přel. To je jedna věc. Druhá věc, jako radní pro školství z Zlínského kraje,
mám reálnou možnost ty víceletá gymnázia rušit. Jo? Jako pravomoc krajsi, jako radního řídícího školství. My zatím nerušíme vzhledem k reformě financování regionálního školství, ale minimálně 3 v plánu optimalizace školství Zlínského kraje zrušit máme, ale to zjistíme až po platnosti té reformy. Bohužel ona se o rok posunula, takže po novém roce se tady ty věci ujasní. Nicméně vzhledem k tomu, že nastupovali na střední školy celkem silné ročníky a jsou to ty poslední silné ročníky, které vzhledem k populační křivce půjdou už pak v příštích 15 letech neustále dolů, tak tím, že jsme žádné nové víceleté gymnázium nepovolili, tak se ten procentní podíl postupně snižuje. Ale jak to bude dál, na to odpoví až platnost reformy financování regionálního školství. Děkuji. Chce nám k tomu něco říct paní bývalá ministryně Valachová, poslankyně ČSSD. Děkuji. Já vlastně jenom doplním kolegu Gazdíka, protože jak v tom dřívějším dlouhodobém záměru, tak strategie 2020 je cíl, řekněme, útlumu počtu míst na víceletých gymnáziích a toto si myslím, že ministerstvo školství v těch minulých 5 letech naplňuje. A upřímně vlastně základní disproporce je především v hlavním městě Praze. Tam skutečně ten počet víceletých gymnázií je extrémní. Pokud bychom ovšem my, Moravané, že Petře, nepřijali fakt, že jsou Pražáci chytřejší, ale to asi ne. Jinak se domnívám, že skutečně by se měly víceletá gymnázia z toho systému do budoucna vyloučit, ale měla jsem ten názor dlouhodobě, mám ho pořád, že by to mělo být v rámci dekády, ne tady tak, jak k tomu přistoupili například v Polsku. A potom jako rodič chci říct, že si myslím, že také musíme dát podporu základním školám, druhému stupni základních škol. Máme spoustu excelentních základních škol druhých stupní. Já odhaduju, že to je to takových 30%, za které by na západě se platily velké peníze. Tady bych souhlasila s panem budoucím učitelem, že bychom se měli taky pochválit. A myslím si, že tohle je ta cesta. Děkujeme a dáme slovo panu rektorovi, který chce reagovat. Abych vyprovokoval diskuzi. Já si říkám, rušení víceletých gymnázií je nesmysl. Protože se dostaneme do sporu, protože všichni tady zase druhým jazykem říkáme, když se otočíme a budeme sedět s rodiči talentovaných dětí, jak pracovat s talentovanými dětmi. Jo? Takže teď tady na jedné straně řekneme, tak tady to zrušíme a s talentovanými dětmi nebudeme pracovat. Je to otázka množství a to je ten problém. A otázka optimalizace. Já když jsem byl v jednom kraji a diskutoval jsem s radním pro školství, ten kraj nebudu jmenovat, tak on mě říkal, že mají problém, že v jednom okrese, relativně v Podhůří, mají 7 gymnázií. 7 gymnázií, slyšíte to? Které tam byly historicky vzniklá a nikdo to gymnázium v tom městě nezavře. To se bude složitě optimalizovat, proto nebude ta politická vůle. To jedině ten politik má šanci zrušit první rok po volbách. Jo, ale druhý rok už je to obtížné a třetí rok už nikdy bude, že si ty lidi voliči pamatovali. To je stejné jako s nemocnicemi, optimalizace škol, gymnázie je složitá. Ale je otázka říci si, má tam být třetina dětí, má tam být 5% dětí, má tam být 20% dětí? To je spíše otázka, kolik těch dětí talentovaných, jak je vybírat, na jakém stupni je vybírat a jak je rozvíjet. Jo? O tomhle s tom má být ta debata, a ne zase to zrušíme a pak budeme vymýšlet talentované základní školy a netalentované základní školy. Vždycky musíme myslet i na tu druhou stranu mince a je to otázka toho množství. To může vyrostit jako houby po dešti, ale taková je doba, že teďka taky máme na vysokých školách pro každého maturanta, nebo každý maturant má 1,3 místa na české vysoké škole, soukromé i veřejné. Že? Když jsem končil, tak bylo 10% populačního ročníku šlo na vysoké školy. Dneska je to 3,5krát tolik. My, kteří jsme byli na úžasném semináři v Senátu, který se věnoval zkušenostem finského školství, tak bychom možná namítli, že jsou vzdělávací systémy, které umějí zcela dokonale i na základních školách, aniž by měly víceletá gymnázia pracovat s talentovanými dětmi.
i s těmi méně talentovanými, takže možná byl tam mezi panelisty i Dan Pražák, ale určitě by k tomu chtěl říct své ještě pan Kartous. Strhnul tu diskusi jenom k tomu tématu víceletých gymnázií. Já myslím, že těch problémů, které by bylo dobré řešit, je více, ale oni se tady rád upozornili na to, že se tady promítají minimálně tři roviny. Exkluzivita versus inkluzivita vzdělávacího systému jako sociálního výtahu, vzdělání jako sociálního výtahu, zejména pro určitou část dětí, pro která jsou víceletá gymnázia na základě jejich socioekonomického statusu nedostupná. To víme. Prostě 4%, jen 4% dětí ze socioekonomicky slabých rodin dosáhnou vyššího vzdělání než maturity, což oproti jiným systému je několikanásobně méně. To znamená, ty systémy dokážou s těmito dětmi více pracovat a mimochodem tím zvyšují sociální potenciál do budoucnosti. Já se vracím tady k tomuhle. Pak je to téma všeobecného vzdělávání. Vůbec, ale v žádném případě nemluvím o tom, že by se mělo omezovat všeobecné vzdělávání. Naprosto naopak. Jo. S tím, jak se odsouvá zcela přirozeně rozhodnutí o profesní kariéře a s tím spojeném vzdělávání na terciární stupeň, tak by bylo naopak důležité posílit na tom sekundárním stupni všeobecnou složku vzdělání. Všechny dostupné analýzy a predikce mluví o tom, že tohle je jeden z klíčových faktorů úspěchu adaptability toho člověka na rychle se proměňující svět. No a pak je tady, řekněme, něco, co tady pan rektor nazval prací s nadanými dětmi. Na to je celku jednoduchá odpověď. V těch systémech, které jsou inkluzivní, tak prostě děti mají individuální vzdělávací plány, ale jsou v běžných školách. Individuální vzdělávací plán znamená, že prostě má různě nastavené vzdělávací cíle. Prostě když je někdo dobrý v matematice, tak se může rozvíjet v matematice. Zároveň je pravděpodobné, nebo je možné, že nemá hudební sluch, tím pádem jako ho nikdo nebude známkovat v tom, jak zpívá. Je to naprostá blbost. Jo. A tímhle způsobem tohle je skutečná inkluze. Jo. Znamená poskytnout těm dětem možnost se tomu vzdělávacím systému rozvíjet podle jejich možností a pomoci jim překonávat překážky, které jsou jim přirozené nebo které před nimi stojí na základě třeba jejich sociálního původu. Bych byl rád, kdyby tady tyhle tři roviny v té diskusi odlišovaly, abych se pak zase nedozvěděl někde, že vlastně chci zrušit více tak gymnázia tím omezit třeba všeobecné vzdělání. Naprosto ne, naopak. Bych byl naopak rád, kdyby větší míru základních gramotností si odnášeli z českých škol, více dětí. Děkuji. Já bych ještě dodal jednu krátkou myšlenku, že si myslím, že posilování počtu dětí na druhém stupni základních škol na úkor víceletých gymnázií je také o sociální soudržnosti celé společnosti, což je obrovská věc, kterou Česká republika má zatím relativně silnou, ale kterou si musí do budoucna udržet. Já bych se zeptal pana učitele Jahody, jaké oni mají problémy u nich na škole s víceletým gymnázií, jestli opravdu i u nich ten odliv je tak velký, že jim snižuje kvalitu výuky na tom druhém stupni, respektive kvalitu žáků, dejme tomu řečeno. Na celou tu otázku můžu odpovědět ano. Všechny ty teze, které jste tam vyjmenoval, tak v podstatě platí, ale ještě tady, abych se vrátil k té práci s nadanými dětmi. Já mám pocit, že ten systém víceletých gymnázií se nám trošku zvrhl, protože z té praxe vím, že v podstatě v tuhle dobu začíná martyrium, kdy rodiče platí 10 000 korun za to, že dítě dvakrát týdně posílají do vzdáleného města, aby se připravilo správně na ty přijímací zkoušky. To znamená, na ta gymnázia stejně neodchází, řekl bych ti nadaní, ale odchází ti, kteří mají ctižádostivé rodiče, kteří to zaplatí. Zaprvé je to neuvěřitelný tlak na to dítě, jak se pak vyrovná i s tím neúspěchem případným. Na druhou stranu, já teda na rozdíl od pana poslance a paní poslankyně jsem měl dítě na víceletém gymnáziu a nic jsme neplatili, žádnou přípravu, šel tam tak jako sám. A ačkoliv to gymnázium patří, řekl bych, mezi ty lepší v okrese, tak nemám pocit, že by se tam nějakým způsobem jinak pracovalo s nadanými dětmi, než na té běžné základní škole. Takže to je moje reakce na tohle. Tak já ještě teď poprosím k tomuto tématu, aby se vyjádřil Dan Pražák a pak na závěr tohoto diskuzního bloku pana ministra, jestli tedy bude do 10 let direktivně rušit víceletá gymnázia, nebo jaké má plány. Díky moc za slovo. Tady od paní bývalé ministryně zaznělo, že jsem
budoucí učitel, já tady už učím nějakou chvíli to studium, co dělám, tak studuji na Ústavu výzkumu rozvoje ve vzdělávání, kde vznikl skvělý výzkum nazvaný CLOUS, zaměřený pod docentkou Janou Strakou, zaměřený na přidanou hodnotu víceletých gymnázií. A ten výzkum ve zkratce ukázal, že ta přidaná hodnota víceletých gymnázií oproti druhému stupni základních škol není zas tak velká, což mi přišlo, že by mohl být užitečný příspěvek do této diskuze a rozhodně doporučuji tento výzkum ke čtení. Pokud můžu já. Tak, co se týká dlouhodobého záměru, jo, tak v něm už je teďka napsaný, respektive v tom platném, doposud pro roky 15 až 20, tak bylo, že se nebude navyšovat kapacita. To je první krok k uvědomění si toho, že to je skutečně problém té soustavy. Není tam rozhodně rušení. Ale já ten problém skutečně vnímám při těch debatách s řediteli přesně v tom, ne v Praze a v Brně, kde je převis poptávky. Pokud tedy přijmu vůbec tu tezi, že je to výběrová škola a má v systému taková to výběrová škola být. Ten problém úplně extrémně je na těch menších městech, kde ty třídy víceletých gymnázií odčerpají třeba třetinu studentů, respektive žáků z těch okolních základních škol. To proloženo jakoukoliv gausovkou prostě nesedí. A to, aby to byla výběrová škola, kdy se koncipovalo, že to bude výběrová škola pro, teď doufám, že se nespletu, pro 10% dětí. A to je ten koncept, proč se to vůbec objevilo v tom systému. A to, co tady padlo v tom předchozím příspěvku z terénu, tak já jsem tady měl poznačeno. Jednotná přijímačka. A tady se střelím do vlastní nohy jako ministerstva. Protože ano, takto nastavená jednotná přijímačka, byť hraje jenom určitý podíl na těch celkových přijímačkách, tak určuje i to, že to není o tom potenciálu těch žáků, kde by nehrál úplně roli ten sociální status, ale je to ta věc, kde narvete ty děcka na kurzy, abyste ho dostali na víceletý gympl. Toto je jedna z patologií, o které se tady bavíme. Pokud se mě ptáte, jestli já zařídím, aby za 10 let tady nebyly víceletá gymnázia, no tak já určitě ne. Ale to, že je to věc, která je k debatě nad strategií 2030, já si nemyslím, že to je záležitost, kdybychom jako o tom neměli se bavit. Já jsem zastáncem toho, že se máme teďka extrémně snažit zvýšit kvalitu na druhém stupni základní škol, protože to je ten problém. Ano, to, že nám v tom hraje v tuto chvíli negativně extrémní rozsah víceletých gymnázií, je pravda. Ale vy jste to možná řekla, já jsem evoluční, ne revoluční. To znamená, myslím si, že napřed musíme se zaměřit na ten druhý stupeň a pak se bavme o snižování kapacity víceletých gymnázií. Že ten cíl, až ten systém bude fungovat, je takový, že nebudou víceletá gymnázia, to si umím představit. Děkuji mockrát. Teď se přesouváme do fáze, kdy máte slovo vy, kdy je čas na vaše dotazy. Prosím, přihlaste se o mikrofon a představte se. Děkuji moc. A prosím o krátké 30-vteřinové dotazy, pokud možno. A minutové odpovědi. Prosím mikrofon. Tibor Hájek, dobrý den. Pane ministře, jsem ředitelem normální malý venkovské základní školy. Máte pravdu, třetinu dětí mě odchází na víceletý gymnázium. Je to průšvih, protože mi tam zůstávají trojkaři, čtyřkaři. A já se vás teda jako ředitel školy ptám, jak vy si představujete to zlepšení kvality těch druhých stupňů? Co vy mě jako řediteli poradíte, abych já měl dělat? Podotknu, že moje dcera i můj syn chodili na moji školu. Moji dceru jsem dal na víceletý gymnázium, protože mě třídní učitelka říkala, ta třída plná inkluzivních dětí, ta ti bude brzdit. Syna jsem na víceletý gymnázium nedal, prošel si celou mojí školou. Protože jsem tam měl obě děti, tak si myslím, že jsem udělal dost pro to, aby to vzdělávání bylo kvalitní. Co vy mě jako ministr teda řeknete, abych já na ten druhý stupeň dělal, aby to bylo tak kvalitnější, aby tam ty děti zůstaly. Děkuju. Výborně. Tak já zkusím odpovědět na to, já teda, jestli se můžeme scílat, byť mám minutu, nebo jakoby sladit v tom já, ale si nemyslím, že se nedá s trojkaři a čtyřkaři kvalitně pracovat. Jo?
A to jsem ještě blbě zaparkoval místo na Černém mostě, jsem na Letňanech a vůbec nevím, jak se dostanu domů. Ano. Učitelé mi řekli, ať nám ten ministr řekne, jak my teda to máme zkvalitnit. Oni se tam snažejí, můžou se odpichovat na špičkách uší, protože dokud bude celospolečenské nastavení, že práce smrdí a že všichni musí mít maturitu, neříkám, že za to můžete vy, tak ty děti na ty víceletý gymnázie prostě chodit budou. To máte pravdu. Já jenom jako si pomůžu tím, že si skutečně nemyslím, že to selektování má být jednotnou přijímačkou. Ta práce, a vlastně vy jste v otázce si odpověděl, a to není, že bych se tomu vyhýbal. Ten, kdo rozhoduje o té vzdělávací dráze, a to jestli práce smrdí nebo nesmrdí, tak jsou ty rodiče. A jenom to, co se na tom druhém stupni děje, to znamená, že to není o nějaké přijímačce, a nedej bože přijímačce, kde je cutoff score a vy ho naženete do učebního oboru, protože tím dostává podle mého názoru to stigma toho přesně té špinavé práce. Vy jste neuspěl u přijímačky, běžte se vyučit. Jenom ta cesta té výuky a toho, že v průběhu té vzdělávací dráhy na druhém stupni budete ukazovat ten progres i s tím trojkařem a čtyřkařem. To znamená, že i ti se budou někde zlepšovat individuálně. Ne, že budou dvojkaři, ale prostě, že s ním budete něco dělat. A toto nebude záležitostí 7. nebo 9. třídy, ale průběžně. A práce s rodičem, která je uznávám obtížná, aby i on sám pochopil, že to dítě nasměrováno do té druhé části vzdělávací soustavy, tedy do té bezmaturitní, že to vlastně není špatně, tak jiný recept to nemá, jo, z mého pohledu. Když to my musíme změnit, a to nezmění žádný ministr školství a nezmění to vy, ale vy to změníte líp než já, je ta práce s těma rodičema a to vnímání těch rodičů jako takových. Jo, to znamená, jestli něco mám říct, musí se testovat je blbý slovo, sledovat ta studijní dráha a pracovat v rámci kariérového poradenství s tím dětskem takovým způsobem, aby ten rodič sám pochopil, že ta práce v případě těch, kteří půjdou na učební obory, nesmrdí, ale že je dobrá a že to je ta správná dráha pro to dítě. Já nevím, jestli pana ředitele z Podkrkonoší uspokojila tahle odpověď, protože možná, že to je úplně základní otázka, která trápí 90% učitelů na základních školách, a proto já ještě si dovolím, než dáme slovo dále do publika, zeptat se pana zástupce ředitele Jahody, jestli i u nich ve Staré Boleslavi je ten problém skloubit výuku, dejme tomu těch běžných dětí, s výukou dětí inkluzivních, možná dětí zahraničních rodičů. Zkrátka, jak vám to jde dohromady? Protože my jsme se dověděli, že na tom semináři, že v tom Finsku to prostě umějí, že to zvládají, že mají dostatečnou metodiku, že mají i úplně jinak prostorově vybavené ty školy. Jak to děláte u vás? Tak já musím říct, že když se s inkluzí přišlo, tak jsme se toho hodně obávali. Teď mám pocit, že po těch letech ta praxe je, nechci říct, bezproblémová. Samozřejmě máme tam několik dětí, kdy ty potíže řešíme dnes a denně i na vedení školy. Na druhou stranu máme radost z toho, že spoustě dětí, kterým dřív ta šance dána nebyla, tak najednou dána je. Máme výbornou zkušenost s asistentkami pedagoga, kterých teď nám narostl počet. My jsme škola, která má asi 800 žáků, abych to uvedl. To znamená, máme asi 70 zaměstnanců, z toho v poslední době, v posledních 5 letech, nám narostl počet asistentek asi na 11, takže ty děti tam máme. Já si myslím, že je základní věc ta, aby to pro ty děti jako inkludované bylo přínosné prostě. Jo, abychom to nedělali na sílu. Myslím si, že spoustě těch dětí by bylo lépe a mnohem lépe by se rozvíjeli v nějakých speciálních školách, které prostě ještě fungují. A ze zkušenosti musím říct, že máme výborné speciální školství, nebo jsme ho měli, tak mi připadá možná škoda někdy ho nevyužít. Ale ta praxe... Děkuji. Poprosil bych o další dotaz z publika. Pán, co má u sebe mikrofon? Ano, tam. Díky. Dobrý den, jmenuji se Jaroslav Čvěňa a mám dceru se zdravotním postižením.
Má poruchu autistického spektra a byl jí přidělen asistenční pes. Jistě víte, že existují psi se speciálním výcvikem, jako jsou vodící psi, pro diabetiky signální psi a pro epileptiky. Co jako minister školství a školství budete dělat pro to, aby tyto psy měly volný přístup do školství jako takového? Protože v současné době to není. Na rozdíl od západní Evropy teda. No, tak... abych se ještě doplnil, tento pes je pro ní jako stěžejní, protože když má holka problém, tak na hodinku a půl je prostě mimo, nekomunikuje a s tímto asistenčním psem je schopná se vrátit do normálu během 5 minut. Tak já pokud, já nevím, jestli je to ten konkrétní příklad, o kterém vy mluvíte, který se řešil i mediálně. Já obecně vám odpovím, asistenční pes být může, ale samozřejmě z pohledu ředitele škol, ač nejsem ředitel škol, tak musím vybalancovat i tu složku těch ostatních dětí v té třídě. To znamená, může tam být ten, odpovím obecně, může tam být ten problém s alergií těch ostatních dětí nebo s jinou věcí. To znamená, já naprosto chápu, že jedno z podpůrných opatření, které vaše dcera má, je ten asistenční pes a pokud je to realizovatelné v tom běžném vzdělávacím proudu, v té konkrétní třídě, tak určitě to jde. Pokud tam je jiný problém, tak ten ředitel i učitel musí balancovat i ty práva ostatních žáků. Další dotaz poprosím. Celý les rukou, tak těžko se rozhoduje, tak půjdeme na levou stranu. Díky. Dobrý den, Klára Laurenčíková, moc děkuji za slovo. Já se potřebuji vyjádřit k té debatě o inkluzi, která se tady rozběhla. A jenom bych chtěla shrnout nějaká základní fakta. Vlastně již v roce 2004 školský zákon přiznal právo na vzdělávání ve spádové škole všem dětem bez rozdílu, v té nejbližší škole. A zároveň deklaroval odhodlání podporovat rovné šance dětí na to naplnit svůj vzdělávací potenciál bez ohledu na to, z jakého prostředí do školy přichází, s jakými vstupními zátěžemi do té vzdělávací soustavy vstupují. My jsme se ještě, když jsem byla na ministerstvu školství v roli náměstkyně ministra, zajímali o to, jak se daří ředitelům vzdělávat děti, které potřebují nějakou větší míru podpory a co by potřebovaly běžné školy proto, aby mohly dobře reagovat na různé zátěže, různé handicapy, s kterými se běžně od revoluce víc a víc dětí dostává do běžného školství z rozhodnutí jejich rodičů. A sami ředitelé poptávali změnu legislativy tak, aby finance na potřebná podpůrná opatření šla všude spravedlivě, jak do běžných škol, tak do škol speciálních za dítětem a za jeho podporou. To se v roce 2016 stalo, to je ta hlavní změna. Ale a sami ředitelé říkali, když nám tyto odstupňované větší finanční vlastně prostředky dáte, my už si s inkluzí poradíme. Vidíme, že to byla jenom část cesty, na kterou bylo nutné se vydat a že se musíme bavit o tom, proč se některým školám vzdělávat děti v pestrém, heterogenním žákovském kolektivu daří, proč některým ne, co musíme udělat pro to, aby učitelé byli dobře připraveni na výzvy, které sebou práce s dětmi s nejrůznějšími potřebami a talenty přináší a jak jim musíme vytvořit dobrou podpůrnou infrastrukturu skrze školský, sociální a zdravotní segment. To myslím, že je debata, kterou je potřeba vést. Nikoliv děti dělit na běžné a inkludované, tak nefunguje ani naše společnost. A pokud tak funguje, tak to rozděleně, tak nás to většinou všechny štve a trápí a nežije se nám třeba úplně jednoduše. Děkuju. Také děkuju. Já poprosím opravdu dodržovat ten půlminutový limit. Byť chápu, že tohle téma bylo velmi složité, tak jsem vás nechal domluvit. A poprosím především o dotazy na naše panelisty. Děkuji. Takže tady z pravé strany můžu poprosit tady dopředu. Mikrofon cestuje. Děkuji. Děkuji, Radek Šarkézy, Pedagogická komora. Já bych navázal na tu diskuzi o inkluzi. My jsme, myslím, jako jediný dělali vlastně šetření mezi učiteli, kterého se účastnili tisícovky učitelů. A vyšlo, že se současným nastavením inkluze souhlasí jenom 2% učitelů.
a 97% učitelů je ochotno stávkovat za změny v inkluzi, změny nastavení inkluze. My jsme členy pracovní skupiny Ministerstva školství pro společné vzdělávání a připravili jsme tam návrhy na změnu inkluzivní vyhlášky. A ty návrhy jsme připravili na jaře 2018, ale ta vyhláška dosud nevyšla. Takže můj dotaz na pana ministra je, jaký je osud inkluzivní vyhlášky, kdy teda vlastně bude její účinnost, protože ta účinnost už se třikrát odkládala, a jakou roli toho odložení sehrála stížnost nadace OSF, která poslala vlastně stížnost, která poslala stížnost evropským orgánům. Ano, děkujeme, slyšeli jsme otázku, takže pan ministr odpoví. Rozumím, já už některé příspěvky, teď ty dva poslední, oba dva, bych dokázal predikovat jejich obsah, takže budu se snažit využít tu minutu. Tam dotaz nebyl, na váš konkrétní dotaz. Vyhláška číslo 27 vyšla včera. Sbírce. Její běh byl poměrně dlouhý. I kdybych věděl, jaký bude její osud, stejně bych to udělal stejně, jako jsem to udělal, to znamená, udělal jsem velký chural na začátku ze všech stakeholderů a všechny, které to zajímalo, i v průběhu, a pak samozřejmě to šlo standardním postupem, tedy v rámci meziresortního připomínkového řízení, ano, zablokovalo se to na agendě Ministerstva práce a sociálních věcí, Úřad vlády, a dlouhou dobu jsme si vyjasňovali, co jsou dojmy, hledali jsme nějaké kompromisní řešení. Samozřejmě, že se do toho promítá i rozsudek DH, který podle mého názoru docela negativně ovlivňuje i ty věci, které vůbec nesouvisí s rozsudkem DH, jeho plněním. Já si myslím, že od té doby jsme ušli velký kus cesty, včetně toho, že je tady revizní pracoviště pod NUVem, další věci, to znamená poměřovat to optikou i ve Štrasburku optikou před x let, je prostě falešné a mě mrzí, že se to i díky, a to vám dávám za pravdu, aktivitám některých jednotlivců, a nechci z toho vinit neziskový sektor, ale prostě některých jednotlivců v rámci toho neziskového sektoru, se to zbytečně prodloužilo, protože já tam nic třeskutého nevidím. Děkuju. Pane ministře, dovolíte, abychom, když už je podepsáno, tak ve stručnosti řekli, co je podstata té vyhlášky, kterou jste podepsal, a ve srovnání s tím, která platila do té doby? Ano, tak jedna věc je, že by mělo dojít ke snížení administrativní zátěže, což pevně doufám, že papírování ubyde, byť papírování, respektive celý systém se dá řídit až po změně školského zákona, že v tuto chvíli ty poradny fungují nezávisle na nás. Nemáme rezortní informační systém nebo nějaké médium, abychom online viděli, co se v tom systému děje. To je holý fakt, to je jedna z patologií toho systému. To podstatné je, že se omezuje, ale některak drakonicky počet asistentů pedagoga, kteří můžou být v té jedné třídě. Vysvětlím proč. Z těch šetření, nikoli výběrových šetření nebo anket, ale z toho šetření prvního a druhého roku společného vzdělávání se ukazuje, že dost z asistentů pedagoga má jenom ten kurz, má středoškolské vzdělání, a když to ještě spojím s tím, že v tom systému jsou navázáni, a ten systém je takto koncipován, na to podpůrné opatření na toho žáka, tak i když ta škola je během dvou let vyučí a stanou se kvalitními asistenty pedagoga z praxí, minimálně dvou letou, tak můžou zmizet stejně, jako zmizí to podpůrné opatření. Podle mého názoru ten správný přístup by měl být, aby došlo k profesionalizaci asistentu pedagoga. Drobný dodatek 10 vteřin. Největší boj však byl nad paragrafem 19 odstavcem 1, který jenom replikuje to, co je v zákoně napsáno, a většina, ale všichni se bavili o té symbolické rovině tohoto nadbytečného odstavce ve vyhlášce, a tak jsme ho vyškrtli. Děkuju. Daniel Pražák chce reagovat? Já bych chtěl doplnit ještě pana zástupce ředitele s pohledem z praxe. Učím na veřejné základní škole, máme různé děti s různými podpůrnými opatřeními a rozhodně v tom neshledávám nějakou komplikaci, stejně jako řada mých kolegů, se kterými sdílíme humorné i ty horší zážitky z hodin v kabinetu. Chtěl bych zareagovat zároveň na to, že proběhlo šetření mezi tisíci učiteli, nevím, jak probíhal sběr a podobně, ale učitelů na školách máme 150 tisíc.
je otázka, kdybychom se ptali většího vzorku a ne v některé facebookové skupině třeba, jak by to dopadlo. Chtěl bych se zeptat, kolik je tady učitelů, prosím, jestli můžete zvednout ruku. Děkuju a chtěl bych se zeptat, kdo z vás by prosím pěkně stávkoval kvůli inkluzivní vyhlášce. Děkuju. Tak pardon, váš komentář tak zněl, tak se omlouvám, neměla to být manipulace, bylo to nějaké zmatení z mé strany. Dobře, já bych pokračoval v dotazech, poprosil bych na levou stranu, která se hlásí o něco méně. Ještě může reagovat pardon, náš panelista, ještě pan Kartos, pardon. Ta debata přijde spíše paradoxní. Můžete zapnout ten mikrofon, prosím? Mikrofon. Přijde mi to skutečně paradoxní. My se tady bavíme o tom, jak šetřit systému, který je totálně podfinancovaný. Ano, inkluzivní systémy fungují jinak, protože, jak jsem říkal na začátku tomu úvodním příspěvku, míra investic do toho vzdělávacího systému úplně jiná, protože ti lidé mají jinou úroveň kvalifikace, umějí pracovat v týmu, mají dispozici support v podobě psychologů, v podobě dobře připravených speciálních pedagogů, kteří pracují přímo v těch školách, v těch běžných školách. A my se tady bavíme o tom, že budeme šetřit na systému, který je potřeba jako rapidně dofinancovat. To je ten problém. No, to je... Ano, pan ministr. Jestli můžu reagovat. Já jsem jednoznačně řekl, že tím cílem není šetření na asistentech, ale cílem je profesionalizace těch asistentů. Jo? Sdílení asistenta, aby byl sdílen. A řekl jsem, že problém je v tom, že poradny to lifrují bez ladu skladu. Některé, neříkám všechny. A ten systém skutečně by podle mého názoru měl být. A je to jeden z přístupů, který jako v tom vyhodnocení, říká i Stanislav Štek, kterého snad jako odbornost nebudeme spochybňovat, tak ten přístup, že to jde za podpůrkem, anebo že se vytváří institucionální prostředí, jsou dva různé přístupy, oba dva jsou funkční, oba dva jsou v Evropě, to znamená, to není jako žádné zpátečnické šetření v tom systému, ale snaha o to, když se někdo v tom systému osvědčí, tak aby měl trvalé místo na té škole a pokud se ukazuje z několika let, že ten počet asistentů pedagoga je potřeba 12, tak jich je tam 12, kteří mají smlouvu na dobu neurčitou, nikoliv, že jsou vázáni na to podpůrné opatření. A jelikož je tam nějaké velké číslo, třeba 800 žáků, tak je velmi pravděpodobné, že poté, co jeden žák odejde se specifickým vzdělávacím potřebami, tak přijde další. A ten asistent pedagoga zůstává členem toho učitelského týmu, respektive toho pedagogického týmu a je tam k dispozici. Tak jsem to myslel. Já bych chtěl jenom doplnit, že to nebylo myšleno jako řešení, které je teď a tady na místě. To je prostě dlouhodobý proces. Já nekritizuju váš přístup. Já chápu, že máte nějaké zdroje, které jsou v tom daném okamžiku omezené, ale z dlouhodobého hlediska tohle není prostě strategický rozvoj vzdělávacího systému, který nutně bude muset být inkluzivní, abychom dosáhli perspektivity vývoje české společnosti na takové úrovni, jak se osvědčilo v západních zemích. To je skutečně dlouhodobý proces. To, že vy samozřejmě řešíte nějaký problém v daném okamžiku, to je jiná věc. No, já jsem mluvil o nějakém dlouhodobém rozvoji. Děkuji. Teď opět dotaz publika. Dobrý den, Adam Škapa, Gymnázium Arabská Praha 6. Já teda nemám žádné dotazy, já mám takovou mini reformu, co jsem dneska udělal. Můžu v těch 30 vteřinách říct tu mini reformu? Takže prosím vás, první komunikace. Jako učitel jsem totálně frustrovaný, když se dozvím jakoukoliv změnu v konceptu, ne od ministerstva v čase těch technologií, co mluvil pan Kartous, ale z médií. To je pro mě obrovská frustrace. Druhá soutěž. 0 až 1 adeptů na konkurs ředitele jakéhokoliv vzdělávacího stupně nemůže vytvořit nejlepší ligu na světě. Musí tam být 30, 50 i 100 adeptů, kdy mezi těma 100 adeptama bude jeden ředitel, ale dalších jiných lidí můžou dělat úplně jinou práci, ale ten konkurs jim strašně pomůže. A třetí jenom práce s talenty. Já jsem přišel vyřešit situaci, kde jak mladí lidi dostat do školství. My prostě jako Arabská máme farmu a snažíme se hned ty studenty odchytit na té škole. Pojďte udělat to, že posluchač prvního ročníku může učit na základní škole, mateřské škole a posluchač, který má bakalářské studium, může mít celý úvazek s tím, že prosím vás, praxí, to je nejlepší způsob, jak se vzdělávat. Děkuji vám. Děkuji. Já bych možná teď, jestli Luboši dovolíš, poprosila paní prorektorku Vildovou, aby na to zareagovala.
Já velmi stručně bych tomu chtěla dodat. Samozřejmě krizové situace se dají řešit různě. V přípravě učitelů opravdu studenti od prvního ročníku do škol chodí. Dneska mají možnost setrvat v té škole opravdu tak, jak si nastaví své studijní plány a mohou praxi plnit individuálně. Máme celou řadu studentů, kteří zároveň, tak jako Dan by vám tady řekl, že od prvního ročníku učí, tak takhle to dneska dělá celá řada studentů. Já naprosto tedy nesouhlasím s tím, aby se všechno učilo praxí. To jsou opravdu jenom výjimeční jedinci, kteří se v praxi naučí cokoliv a samozřejmě můžete mi vyčítat, že z fakulty nepřijdou připraveni studenti dobře a že je to až v praxi učíte, ale přijmeme myšlenku, myslím úplně všichni, že jiné profese, například medicína, určitě neprodukuje hotové doktory. My samozřejmě si uvědomujeme, že jsou situace, kdy potřebujeme, aby ten učitel ještě byl dále, ten začínající učitel uváděn v praxi, aby měl svého mentora, aby měl tu příležitost se rozvíjet. To není možné všechno pochytit jenom v rámci našeho studia. A z bakaláře ve školství bych opravdu dost nerada souhlasila. A děkuju, že ten návrh zatím nebyl. Já si ještě, paní prorektorko, já si ještě dovolím doplňující dotaz, protože když tady zaznívá z terénu, že vlastně učitelé si pořád nevědí moc rady s tím, jak se chovat k žákům, kteří jsou trošku problémoví, kteří mají třeba nevýhodné sociální domácí prostředí, kteří zkrátka třeba nejsou v těch školách tak rychlí, neumějí si poradit s problémy šikany, s dalšími věcmi. A když se pak na to ptám těch absolventů, tak říkají, ale to my jsme se na pedagogické fakultě vůbec neučili. Tak to je samozřejmě bez omluvy. Protože to je právě ta situace, která by dál neměla pokračovat a nesmí pokračovat. Všichni studenti musí projít kurzy, kde integrace a inkluze je naprosto běžná a je napříč kurikulem pro přípravu učitelů. Stejně tak otázky šikany a podobně. Já teď můžu mluvit za Pražskou pedagogickou fakultu, kde jsme udělali docela zásadní revizi všech studijních programů, jestli ta aktuální témata se v nich opravdu objevují. A podle toho teď uspůsobujeme i státnicové zkoušky, abychom opravdu zkoušeli to, co ten student potřebuje vědět, abychom to zkoušeli i v té podobě praktické. Tak to je jedna věc. A druhá věc je, že samozřejmě ta reálná praxe se potom ověří v tom procesu a na to je vynikající, když ten začínající učitel má svého zkušeného mentora, může pracovat v týmu, může třeba párově učit, celá řada možností takových se naskytuje, čili možná to vypadá jako iluze, ale opravdu ten začínající učitel se nemůže všechno si přinést z fakulty, ale potřebuje tu podporu v té praxi od těch zkušených učitelů. Děkuji. Další dotaz publika. Děkuji. Já jsem Petr Chaluš a dneska jsme měli neformální schůzku Fórum rodičů a pan rektor, za to děkuji. Aspoň jsem se necítil vyloučen a vlastně mě napadla přesto taková otázka o vyloučení rodičů, abych trošku vyvolal napětí, jako možná je to ode mě očekáváno, jako od Kláry nebo tady od pedagogické komory. Já bych řekl, co bychom mohli udělat pro to, aby vlastně nejenom pes mohl do školy, ale aby tam mohl rodič. A i ten pes za mě. A chtěl bych to takhle provokativně říct proto, že velmi málo využíváme potenciálu vlastně aktivních rodičů. Až na současnou radu města Prahy, která se věnuje tématu školských rad, je moc nepomáháme. Takže vás se chci zeptat, co proto každý z vás uděláte, aby jsme mohli se víc zapojit? Poprosím konkrétně směřovat na... A, tak dobře, tak já se zeptám třeba Daniela Pražáka, protože ten se s rodiči baví, tak co pro to dělá? Díky. Díky teda za ten dotaz, snad odpoví i další panelisté. Já bych jenom zareagoval ještě na to předchozí. Tady nastala taková vtipná situace v panelu, že ze dvou učitelů, kteří tu jsou, tak oba byli dlouhodobě nelegální učitelé a pedagogickou kvalifikaci si dodělali teprve nedávno. Takže ono to v současném stavu
ať už bohužel nebo naštěstí, jde. Každopádně, co pro to udělat, aby mohli rodiče do školy? Oni můžou, respektive já ze své praxe jsem o tom přesvědčen a doporučil bych domluvit se s konkrétním učitelem. Pokud by šlo například o výuku zeměpisu nebo přírodopisu, tak na Facebooku jsme propojení a rád tě přivítám v hodině, když jsem minulý rok na základě sdílení dobré praxe jednoho z učitelů, který právě zve rodiče do hodin, aby prezentovali to, co dělají a v návaznosti na téma, tak když se mezi naše rodiče to hodil, tak mi nezareagoval nikdo. Nicméně v tomto školním roce už jsem tam jednoho rodiče měl a další jsou na cestě. Takže rozhodně to jde a jsou otevřené školy. Chce ještě zareagovat někdo jiný z panelu? Jestli můžu já? Ano. Tak já bych řekl, že nevím, do jaké míry jste si to představoval, úplně to zapojení těch rodičů v té škole, ale třeba z dobré praxe vím, že se taky učitelé musí zapojit víc do komunikace s rodiči. Výbornou zkušenost mám s tripartitními konzultacemi rodičák, dítě, osvědčilo se mi velice, ale i to, že se angažuji v rámci obce, dělám pro děti různé věci navíc, vedu turistický kroužek, jezdím na dětské tábory, takže s těma rodičema mám prostě kontakt celý rok a to, že děláme jednou za rok den otevřených dveří, tak kdyby, ale říkám kdyby, moc se mi to nestalo, nebo vlastně nikdy, někdo zaklepal na dveře a řekl, jdu se podívat, tak já bych ho přivítal. A je pravda, že to rodičům i říkám a myslím, že takových je nás spousta. Ještě pan ministr. Tak já velmi rychlá reakce. Vy jste se ptal, kdo co pro to udělá. Tak já jsem zastáncem toho, že každý v tom systému má nějakou roli. Tedy, jak tady teď padlo z těch předchozích příspěvků, ten systém to umožňuje a to jediné, co jako ministr školství, mládeže a tělovýchovy můžu dělat a chci dělat, tak je to nejobtížnější a to je sdílet ty příklady dobré praxe, protože ano, i my jsme jedním z aktérů, který buď může posílat jenom metodiky a nějaké oběžníky, anebo také může ukazovat, že to funguje, že to v tom systému funguje, že jsou tady kolegové, kteří v tom systému, který navenek je kritizován, tak tu možnost mají. Jo, to znamená z pohledu ministerstva, a netýká se to jenom té konkrétní věci, tak kde to systém umožňuje, tak já bych chtěl, aby ti dobří učitelé v tom systému věděli, pokud náhodou jsou na té škole osamoceni, že v tom systému nejsou sami. Děkuji. Já bych poprosil mikrofon do druhé řady, děkuji. Dobrý večer, Květoňová katedra speciální pedagogiky zdejší univerzity. Já bych chtěla k panu ministrovi, myslím si, že bychom mohli využít jak z hlediska profesionální přípravy naše absolventy bakalářského studia, a zejména teda těch speciálních pedagogů, pakliže končí na úrovni bakalariátu. Myslím si, že tam bychom našli takové profesionály, že by to uspokojilo potřeby školy. Otázka je, já jsem to zjišťovala v různých krajích, nemám úplně aktuální přehled, ale třeba na Jižní Moravě údajně absolventi pracují, tedy absolventi bakalářského studia se podílejí ve škole na pozici asistentů pedagoga. V Praze je ta situace bohužel trošku jiná, takže jenom to dávám k úvaze. Děkuji. Já bych se v tuto chvíli ráda zeptala ještě pana rektora Zimy, jak je to, protože o tom slýcháme hodně často, že masifikace terciárního vzdělávání vedla k tomu, že pochopitelně na našich vysokých školách, bohužel i na Univerzitě Karlově, studují mladí lidé, kteří třeba před 20, 40 lety by se rozhodně na vysokou školu nedostali. Když se tady bavíme o vzdělávání, o školství, tak jak chcete podpořit to, aby na fakulty připravující učitele chodili skutečně ti nejlepší z nejlepších? Tak já jenom, když jsme se bavíme o těch číslech, tak ta masifikace, já uvedu tři čísla. První číslo je, jsem říkal, že v té generaci do roku 90-93 nastupoval 10% té kohorty, dneska je to 35%. A pak si v novinách přečtu, že Česká republika má stále nejméně vysokoškoláků v Evropě. To nikdy nedoženeme. To doženeme za 30 let, až naše generace vymře, protože i když teďka vezmeme v úvozovkách na některé obory a na nějaké vysoké školy skoro každého, tak to nikdy nedoženeme, prostě ten deficit. No, je to jenom ta práce s těmi čísly, takže zase si příští rok přičtete, většinou to bývá v jarních měsících v médiích, že Česká republika má nejméně vysokoškoláků. To je fakt.
To je, ale říkám, ta práce s těmi čísly. Druhá věc, my už neovlivňujeme moc ty studenty. Oni už se právě vytváří v tom systému předtím. Jinak potěšitelná zpráva pro vás je, že na pedagogickou fakultu, neznám čísla v tuto chvíli konkrétně z Univerzity Karlovy, neb zápis skončil, nezačal nový akademický rok, tak na pedagogickou fakultu je 112% studentů v prvním ročníku oproti loňskému roku, což znamená, že o tu školu je zájem a že to neklesá. Samozřejmě je velkým problémem studijní neúspěšnost. Studijní neúspěšnost se pohybuje kolem těch prvních ročnících, kolem těch bakalářských oborech, kolem asi v průměru v České republice asi 38%, u nás je to asi 34%, má samozřejmě dva hlavní faktory. Jeden faktor je ten, že dítě nebo student po střední škole jde na nějakou školu, kde je to třeba zájmem rodičů. Není to prostě plní sen svého rodiče a hlásí se na obor, který nechce třeba a dostane se. Pak to je jeden faktor. To je odhadem tak 10, 15, kolem 10%. Druhý fenomén je ten, že má představu o té profesi, ani si zjistí a vidí to třeba jenom ze sociálních nebo asociálních sítí a z televize a podobně, jak ta profese vypadá, ale ta profese je úplně jiná a nezjistí si o tom informace a v prvních měsících studia zjistí, že to není to, co si představoval. A třetí samozřejmě fenomén je, že nemá ty znalosti. No. A teď je problém ten, a samozřejmě vysoké školy se snaží dělat informační dny, nabízejí žákům středních škol, aby se seznámili s tím prostředím, aby si co možná nejlépe vybrali. Děkuji. Chce ještě někdo reagovat, paní prorektorka? To, co říkal pan rektor, se týkalo univerzity jako takové. Je pravda, že na pedagogickou fakultu jsme opravdu, nebo na pedagogické fakultě jsme opravdu nezaznamenali pokles zájmu. A to jsme velmi rádi. Dokonce jsme dělali výzkum našich studentů, zda pedagogická fakulta opravdu je třetí, čtvrtou volbou a musím říct, že to se nám v tom výzkumu vůbec nepotvrdilo. Dokonce jsme sledovali i to, jestli studenti, kteří se hlásí, jestli jsou to ti, kteří by chtěli potom učit. A musím říct, že většina jich opravdu mířila do škol už jenom tím, že tady se o pedagogickou fakultu zajímala a podařilo se jí složit přijímací zkoušky. Totiž na pedagogickou fakultu se nedostane každý. Jsou obory, kde je poměr 1:20, 1:40. Na matematice je to 1:1, protože, nebo spíš 0:0. A to si umějte představit, že na obory angličtina a obory s psychologií, speciální pedagogikou, to je prostě opravdu velmi těžké se dostat, stejně tak, jako například na učitelství prvního stupně. Čili pedagogická fakulta není tou poslední volbou, ty studenti by mohli samozřejmě vysokoškolsky vystudovat podstatně jednodušeji, to učitelství je těžké a je o talentu a je o dovednostech, čili to není jenom únik předtím mít nějakou vysokou školu. Dneska v tom studiu ten student musí opravdu projít celou řadou praktické výuky, didaktické výuky a podobně. Čili to by nemělo opravdu signalizovat to, že pedagogické fakulty jsou odpadlišti. Já bych ale stejně ještě chtěla říct v 10 vteřinách jednu věc. Dostaňme nejlepší absolventy na pedagogické fakulty nebo na učitelské fakulty vůbec, ale to znamená taky udělejme něco s postavením učitele, udělejme s jeho podmínkami pro práci a to nejsou jenom ty finanční podmínky, to jsou ty podmínky pracovní, které prostě velmi limitují to, jestli ti absolventi potom do té praxe vstupují či ne a jestli se vůbec rozhodnou pro to dělat učitele. Technickou pan rektor. Já jenom technicky řeknu, otevřeme Pandořinu skříňku matematiku, že jo. Tak jestli je ve společnosti 20 let, vysvětlujeme všem, jak matematika a maturita z matematiky je zlo a metla lidstva, no tak pak se nedivme, že lidi jdou na matematiku. Já jsem dneska na učňovské škole viděl, jak samozřejmě ta matematika prolíná celou řadou oborů. Neexistuje obor, který matematiku nepotřebuje a kterého potřebuje společnost. Jestliže je v této zemi 900 tisíc lidí, kteří mají problémy s dluhy a exekucí, je to, že neumí matematiku, jestli to neumí primárně spočítat. A tady 20 let říkáme, že matematika je zlo, tak se nedivme, že lidé nechtí učit matematiku a studovat ji. Akorát všichni na jedné straně říkají průmysl 4.0, inovace, to říkají všichni,
ale průmysl 4.0, inovace, umělou inteligenci a robotiku neuděláte bez matematiky. To je jako kdybyste chtěli napsat báseň nebo divadelní hru a neuměli česky, že jo, nebo nějakým jiným jazykem. No? Takže to jsou protimluvy, které ve společnosti jsou. A se chce zareagovat pan ministr Plaga. To téma někam uteklo už, ale jako já se vrátím k tomu zásadnímu. Pokud chceme dostat více lidí, udělat přetlak na vstupu na pedagogické fakulty, tak kromě nadšenců, kteří tam jdou, protože ta práce láká, tak aspoň o ty nesmíme přijít. To znamená, pokud bude atraktivita učitelského povolání a ta platová jako první, tak je to podmínka nutná, nikoliv dostačující. To znamená, ano, atraktivní platy, určitě, ale nesmí se kvalitní výuka na pedagogických fakultách, proto z pohledu státu, když se ptáte na to, co kdo konkrétně udělá, tak se snažíme přispět k té proměně nejenom metodicky, ale i finančně. A navýšili jsme přímou podporu pedagogických fakult v tom systému, protože je důležité, aby ty dobře motivované studenty na vstupu některé pedagogické fakulty nebo někteří vyučující neodradili od toho, aby někam nastupovali. Pak musí vědět, že zaplatí složenky, když do toho oboru nastoupí, respektive aby se mohli dále rozvíjet, nesmí o půl druhé někam běžet do druhého zaměstnání. A to znamená, ta atraktivita je jedna věc, kvalita pedagogických fakult druhá, a ta třetí je, aby nám ho někdo, když už tam nastoupí na té škole, nezabil. To znamená adaptační období, uvádějící učitel a pomohl mu s tím startem. A třetí věc, když jsem řekl podpora, tak i sdílení těch příkladů dobré praxe je právě v tom, že když narazí na tu školu, kde to klima není dobré a kde nemůže a neodpovídá to tomu, na co se vzdělával, tak aby věděl, že ta škola je špatně a ne on a neodešel on ze systému, ale přešel na jinou školu. Aspoň tak zůstane v tom systému. Děkuju. Díky. Pan děkan Fischer chce k tomuto tématu? Dobrý večer všem, jenom velice krátká kvantitativní reakce na otázku, jak dostat zájemce o studium na pedagogické fakulty. Když se rozhodujete, kam jdete studovat, tak se možná díváte kromě jiného i na to, co potom dostanete, až tu školu úspěšně opustíte. Průměrný plat učitele v regionálním školství je na 80% průměrného platu vysokoškolsky vzdělaného člověka pracujícího ve veřejném sektoru. Čili rozhodnete se jít někam, kde budete brát v průměru o 20% méně než absolvent jiné vysoké školy, jiného zaměření. A to nemluví o tom, že když jste hodně dobrý, tak budete brát skoro stejně, jako když jste málo dobrý, protože je tam ta vysoká nivelizace, o které mluvil pan ministr. Čili když se vrátím zpátky k tomu, co říkala paní prorektorka Vildová, ona mluvila o té prestiži, že učitel je páté nejprestižnější povolání. Kdybyste byli v americké basketbalové lize, tak váš příjem hráče je hodně skorelovaný s vaší prestiží, s vaší hráčskou kvalitou a v českém školství to úplně neplatí. Děkuji. Děkuji. Tak já bych dal opět slovo divákům. Dobrý den, Silvie Píchová z KAF. Já bych se chtěla zeptat asi nejspíš pana ministra, ale budu ráda i za jakýkoliv jiný názor. Asi se tady dneska setkáváme kvůli tomu, že ta situace je nelehká, složitá a podle mě těma nejdůležitějšíma spojencema jsou učitelé školy. Už o tom tady bylo řečeno. Kdo má komunikovat ty důležité věci? Tady jsme mluvili o rušení víceletých gymnázií a tak dále. Směrem k těm rodičům a garantovat to, že se to zvládne, tak počítá se, že to budou dělat ty školy. Máme velmi fragmentovaný systém dneska. Jak se to stane, že ty školy, ty učitele, přes 100 000 lidí, budou těmi spojenci toho, o čem tady dneska mluvíme, a ne, že se tady budeme scházet pořád vlastně ta skupina těch nadšenců v oblasti vzdělávací politiky. Tak, děkuju. Děkuji. Tak těžší dotaz jsem nedostal ještě. Pokud můžu reagovat, to, co by podle mého názoru mohlo pomoct, to není o tom, že pošlete někomu oběžník. Jo, máte skutečně učitele, kteří se o to zajímají, máte aktivní lidi
A to je vždycky o tom, že se potkáme někde a přesvědčujeme přesvědčené. Ten způsob, jak to dostat do těch škol v oblasti pedagogické, já dokonce vidím v tom, že nejenom ministerstvo školství bude dávat tu podporu, o které jsem mluvil, že chybí. To znamená, kdybych použil revizi rámcových vzdělávacích programů, tak srozumitelně zakomunikovat, co je obsahem, školám, které potřebují poskytnout modelový školní vzdělávací program, a teď je ta podpůrná rovina, to znamená dát tam ty metodické příklady, aby ten, kdo neví, si mohl šáhnout. Samozřejmě, kdo nebude si chtít šáhnout a použít to, tak to stejně dělat nebude. A nikdo, ani kdyby se ministerští úředníci rozjeli do kraje, tak 150 tisíc učitelů prostě nepřesvědčíte, neskontrolujete. Ale to, na co já sázím, kromě té metodické podpory z vrchu, tak je něco, co je třeba teďka v tuto chvíli v projektu SIPO. To znamená, to jsou metodické kabinety, které jsou roztříštěny, schválně roztříštěny, dekoncentrovány do toho území. Protože jestli něco může přinášet, nejenom ty informace zhora, ale především to sdílení těch příkladů dobré praxe a vlastně šířit se tím prostorem, tak to nejsou ministerské příkazy, ale to sdílení příkladů mezi těmi učiteli, ale vždycky to bude jenom o těch, kteří chtějí. Ale já si myslím, že v tom systému je jich většina a toto je nástroj, který by to mohl zvládnout. Ještě chce zareagovat Bob Kartous? Velmi krátce, já si myslím, že já mám velmi rád, pokud něco přichází skutečně ze spodu, jako nějaká grassroots aktivita, která vzniká, že prostě z nějaké spontánní občanské angažovanosti, ale znovu upozorňuji na to, že míra změny, proměnlivosti v světě, když se nutně dotýká vzdělávání jako vytváření adaptability, tak nemůžeme čekat na to, že vlastně lidé, kteří jsou zatíženi původním paradigmatem pohledu na výchovu a vzdělávání, budou jako dostatečně svěžně měnit podmínky pro vzdělávání pro budoucnost. Vnímám, že skutečně, a děkuji za to, že se pan ministr snaží, ale že musí dojít skutečně ke konsenzu na tom, že je potřeba ty prvky, o kterých se tady bavíme a které jsou důležité, skutečně zhora dolů se snažit prosazovat. Protože čekat na to, že se změní paradigma společnosti, no tak když budu citovat Maxe Plancka, tak budeme muset čekat, až všichni ti, kteří jsou tím paradigmatem postižení, tak vymřou. No, to se týká pravděpodobně velké části z nás, teda, tak nechci být úplný skeptik. Tak předposlední dotaz, tam pan Lebo, ano, můžete. Dobrý den, jmenuji se Musílek a pracuji víc jak 20 let jako ředitel málotřídní školy. A už jsem zažil ledacos. A jestliže jsem správně si přečet, tak jsem na diskuzi, kde chcete slyšet můj názor. A jestliže chcete slyšet můj názor, tak musíte dát větší prostor, než je 30 vteřin. Omlouvám se, ale tak... A v tom případě vás nezajímá můj názor. Zkuste to. Já nechci, nemám žádný dotaz. Tady ještě nepadla pravomoc učitelů a ředitelů škol. V současné době... V podstatě žák a jeho rodič má téměř všechny pravomoci, má samá práva a nemá téměř žádné povinnosti. Ředitel školy a učitel školy má pouze výchovná opatření, z kterých si většina žáků i jejich rodičů nic nedělá. Naopak v případě použití je podnět k tomu, aby si dal stížnost na Českou školní inspekci, na zřizovatele a podobně. Prosím vás, udělejte v tomhle zásadní obrat. Není to možné už dál vydržet. Rodiče se četáti víc stěžují. Česká školní inspekce místo, aby chodila na školy a kontrolovala, nebo vlastně byla spíš poradním orgánem a prováděla tu svoji inspekční činnost, řeší z velké části jenom stížnosti. I anonymní. Ona musí řešit i anonymní. Když se zeptáte České školní inspekce, tak ten nárůst je enormní těch stížností proti nějak před pár lety. Prosím vás, udějte v tom nějaký pořádek, udějte v tom něco, čím byste dali pravomoc ředitelům škol a učitelům. A ještě jedna věc. Bavili jste se tady o státních přijímačkách na střední školy. Střední školy je přehršel, je jich tolik, že ani v podstatě to není možné. Středoškoláci pak pracují u pásů jako skladníci. Státní přijímačky, pakliže není dána spodní hranice, jsou úplně k ničemu a jsou zbytečné. Protože já, když budu žákem, který půjde na střední školu, kde je nedostatek žáků, tak přijdu k přijímačkám, takhle se jenom podepíšu, odevzdám čistý papír a ten ředitel školy, přestože mám čtyřky, trojky, mě vezme, protože mě potřebuje, aby dal práci svým profesorům a učitelům. Tohle je další omyl našeho školství. Děkuji. Já děkuji. Chce někdo reagovat? Pan ministr?
Já s vámi souhlasím v té první části a souvisí to obecně s tím, co jsem já nazýval, že, nebo nejenom já, ale že prostě řada rodičů přistupuje k tomu jako ke službě. To znamená, místo toho, co hledáme a co funguje na těch školách, tak jak bylo tady popisováno. To znamená, že tam máte ten trojúhelník, žák, rodič a učitel a ten partnerský přístup, krásně se to říká, ale ty školy, kde to funguje, tak fungují dobře. Na tom se shodneme, ano, a to je problém. Ale to druhé, co jste říkal, já se snažím opravdu striktně rozdělovat, co je koho role a pokud je něco chyba ministerstva školství, tak to přiznám. Ve chvíli, kdy mi popisujete, že ředitel školy vezme toho studenta, i když tam nechá podepsaný papír, tak je to v první řadě jako věc toho ředitele školy. Ale chápu, kam míříte. Míříte k tomu, že v normativním systému, kde dostal za každou hlavičku peníze, tak ho vzít musel, protože jinak by dostal kartáč od zřizovatele, a mimo jiné, protože nevyužil ten potenciál toho, a ještě ho v tom systému do čtvrtého ročníku držel, protože čtyřikrát normativ na žáka je vždycky dobrý. To se mění tím způsobem financování, který od 1. ledna nabíhá, protože tam už ten tlak na toho ředitele od zřizovatele nebude takový. To druhé, co popisujete, kapacita středních škol, ano, je pravdou, že střední školy v některých krajích mají naplněnost 54%. Zřizovatelem těch středních škol a ten, kdo má požádat o výmaz z toho rejstříku té kapacity, je zřizovatel školy, tedy kraj. Já si skutečně nemyslím, že direktivně. Pokud jsme se před 15 lety nebo více pak 15 lety vydali nějakou cestou, tak ten, kdo by direktivně měl rozhodovat o zavírání škol, není ministerstvo školství. O slovo se přihlásila paní poslankyně Valachová. Prosím, mikrofon. Já bych se chtěla vyjádřit těm právům učitelů, protože si myslím, že se to objevuje na každé veřejné debatě a myslím si, že se zapomíná na jednu věc, protože od 1. září 2017 školský zákon má také část, do té doby neměl, do té doby měl telefonní seznam povinností směrem k učitelům. Od 1. září 2017 má také telefonní seznam práv učitelů. A není to jenom cár papíru, je to zkrátka přesný popis, jakou roli má učitel a také tam popis, jakou roli má rodič. Takže tady se plně ztotožňuji s panem ministrem, jenom zdůrazňuji, že poměrně krátce, toto máme, řekněme, jako noty ve školském zákoně. Já sama pro sebe, protože se to neustále opakuje na všech veřejných debatách, tak se to beru za své jako poslankyně komunikovat s Českou školní inspekcí a ministerstvem, jak se nám třeba daří tohle skutečně uvádět do praxe, aby se toho byli učitelé vědomi a také, abychom to bránili a hájili. Děkuju. Děkuji. Poslední dotaz. Dobrý večer. Eva Řídka, toho času Cermat, matematika. Já jsem se chtěla vrátit k těm nerovnostem ve vzdělávání, které tady byly redukovány pouze na víceletá gymnázia. Upozornila bych, že na vysoké školy se chodí i z odborných škol, ze čtyřletých gymnází, z učňovských škol, i když nejúspěšnější bývají ti žáci z víceletých gymnázích i při dokončování vysokých škol. My velice pečlivě studujeme statistiky OECD, tady v posledních statistikách Education at a Glance, tak je rozdělení vzdělanosti trošku jiné, než se tady prezentuje. Jsou rozdělováni studenti, kteří mají jenom základní vzdělání, ti, co mají vyšší střední vzdělání a vysoké školy. A my v tom počtu žáků, kteří mají pouze základní vzdělání, jsme nejlepší mezi státy OECD. Máme asi poloviční množství těch žáků, kteří mají pouze základní vzdělání, co má 22 Evropské unie, takže bych byla ráda, aby si třeba i novináři takovéhle materiály studovali a jenom se neříkali ty strachy, že teda naše vzdělávání je to nejhorší. Děkuju. Děkuji. Bob Kartous. Můžu poprosit, Česká republika má dlouhodobě jeden z nejnižších dropoutů, co týká, řekněme, dokončenosti střední školy, ale je potřeba brát v úvahu, že v některých krajích, jako je Ústecký a Karlovarský, prostě dropout dětí z vzdělávacího systému po ukončení základní školy prudce roste. Jestliže máte v Ústeckém kraji 15% dětí, které nenastoupí na střední školu, nebo se střední školy odejdou, tak je to velký problém. Nemůžeme se jenom stavět jenom na statistice, která bere celkový počet lidí v populaci s určitým vzděláním. Je potřeba sledovat trend a ten trend je ale dost varovný, zejména v některých regionech. Ne všude, ale v některých regionech velmi. Vážení přátelé, my bohužel vzhledem k časovým... Rychlá reakce.
Poprosím o mikrofon. Díky. Mám i matku učitel, nebo jako jsem Vojtěch Bočán, jsem student Vysoké školy Karlovy univerzity. Moje matka je učitelka a není to spíš tím, že je to spíš zhoršující se s kvalitou těch studentů a prostě tím sociálně-ekonomickým zázemím tam, proto je tam tak vysoký dropout. Já jsem byl teď na základní škole, jakoby u svých učitelů, a ty mi prostě řekli, že ty studenti jsou rok od rok jako horší, že prostě to, co dělali s námi dělat nemůžou. Není to spíš jako tím. Já jsem třeba ani jako neslyšel, že bys tady řešil ten problém, že studenti nechtějí studovat. Tady jako se řeší podfinancování, špatná kvalita učitelů, ale vlastně ty studenti, že sami nechtějí, že ty rodiče je nenutí do toho, aby se učili, tak to si myslím, že je jeden z velkých problémů, který momentálně se neřeší. A je to vidět třeba, jak jste teda řekl, hlavně v Ústeckém kraji, v Karlovarském, kde je to teda i dano tou socioekonomickou nějak, nebo socioekonomickým zázemím. Samozřejmě, děkujeme. Děkujeme za poslední příspěvek, snad reakce na to, že rozhodně nemáme špatný vzdělávací systém, ale možná někdo z vás by se přiklonil k závěru, že spíš máme líné a hloupé děti, za což samozřejmě můžou líní a hloupí rodiče. Jsem ráda, že jsme tu prožili podle mého názoru velmi plodné dvě hodiny, kdy jsme si vyměnili názory, slyšeli spoustu zajímavých údajů, fakt, východisek, závěrů. Já jsem moc ráda, že paní poslankyně Valachová trošku předznamenala to závěrečné rezime, protože slíbila, že se ona sama zasadí o určitou změnu v segmentu práce České školní inspekce a toho, na co se tedy bude v terénu soustředit. Určitě slibuji, že ji velmi brzy vezmu za slovo a zeptám se. A nyní bych poprosila všechny naše panelisty, aby na závěr této mimořádně přínosné debaty za sebe řekli stručně zhruba tři body, které podle nich musí být naplněny, aby se český vzdělávací systém přiblížil tomu, co si všichni přejeme, totiž aby byl jeden z nejlepších, když ne na světě, tak v Evropě. Prosím, pan rektor Zima, určitě. Já mám začít, tak já se domnívám, že vzdělávání musí být bráno jako prioritou ve společnosti číslo jedna. Za druhé, že musí to být interakce žák, student, učitel, ředitel, rodič a společnost, že tam musíme být všichni na jedné lodi. A pak samozřejmě musíme investovat do lidí i do prostředí, tak, aby se tam studenti a žáci cítili dobře. Díky, pan ministr. Já bych byl rád, aby jsme ve vzdělávací soustavě přešli z toho paradigmatu znalostí a ověřování znalostí k vytváření schopností toho člověka celý život se učit. To je první věc. Druhá věc, z pohledu ministerstva bych chtěl, abychom dokázali dostat do území podporu učitelů a dokázali podporovat sdílení příkladů dobré praxe v tom terénu. A třetí věc, která přesahuje rámec ministerstva školství, ale možná je to v té politické rovině, možná pokud budeme pozitivně mluvit o školství a bude politická shoda na tom, tak se nám podaří to nejtěžší. A to je, aby pro všechny skupiny nebo většinu skupin obyvatel České republiky bylo vzdělání hodnotou. To je možná odpověď i na ten poslední dotaz, který tady padl, nebo ten komentář, který tady padl. Děkuji. Prorektorka Vildová. Já myslím, že se to už trošku může opakovat, takže já se přidám k tomu, že určitě školství je priorita a musí být priorita. Můj druhý bod je, aby všechno to, co se píše právě do té zmiňované strategie 2030, se dotáhlo do konce, aby to opravdu byl ten tah na branku, který potřebujeme. A třetí, dostat do škol ty nejlepší učitele, včetně jejich dobré přípravy, dobrého platového ohodnocení a vynikajících pracovních podmínek. Pan učitel Zdeněk Jahoda. Tak já na závěr jenom řeknu, že mi tamhle nahrál kolega z Ústeckého kraje trošku, protože si myslím, že děti rozhodně nejsou hloupější. Ale
My jako učitelé musíme pochopit, že je 21. století a že musíme předkládat něco smysluplného, co ty děti bude zajímat. A takže si myslím, že tohle je hlavně role těch učitelů a musíme se s tím všichni nějak prát. No. Potom bych sám za sebe chtěl poprosit všechny učitele o menší důraz na takovéto testování a na ten výkon a víc na rozvoj těch měkčích kompetencí, které prostě dětem chybí a budou se jim v životě potom asi víc hodit než ty znalosti. A potom je to možná trošku na pana ministra tady prosba. Vidím teď v tom vedení školy velký problém v tom, že paní ředitelka školy by chtěla se věnovat rozvoji těch pedagogů a jejich vzdělávání, tak se strašně moc musí věnovat provozu školy, který zabírá 90% času. A to vzdělávání těch kantorů se pak stává takovou popelkou, takže to si myslím, že je výzva jako do dalších let. Děkujeme. Slovo má Bohumil Kartous z Eduinu. Já myslím, že předtím, než bude společnost stát někam investovat prostředky, tak musí dojít nějaké elementární shodě na to, kam konkrétně. Já myslím, že by bylo možné využít, a to je apel na pana ministra, pokud skutečně vznikne smysluplná strategie 2030, tak se snažit přimět politické zástupce těch rozhodujících sil politických v České republice, aby se zavázali v těch klíčových bodech, které budou na nějakém one-two pageru, prostě se zavážou k tomu, že když se změní politická konstelace, tak je budou naplňovat. To si myslím, že je zásadní, protože jakákoliv reforma vzdělávacího subsystému je nutno od něj očekávat, že výsledky přijdou v řádu 15-20 let. Ze střednědobého, a samozřejmě navyšování investic, za to už tady padlo, ze střednědobého hlediska to už tady taky padlo. Řekněme, klíčová role ředitelů ve školách. Učitelů je zhruba 150 tisíc, ředitelů asi 6. No, co je jednodušší, tedy jako z kvantitativního hlediska měnit. Je jednodušší podle mě vybrat a připravit dobré ředitele. Tady s panem poslancem radním Gazdíkem o tom mluvili, o situaci ve Zlínském kraji. A z krátkodobého hlediska, protože fakt není čas, tak ten prvek změny, který dokáže i v tomhle stávající, za těch stávajících podmínek něco změnit v vzdělávacím systému, tak jsou klíčové zkoušky. Změníte klíčové zkoušky, dáte jim smysl, tak přimějete ten vzdělávací systém za stávající situace, aby se choval jinak. Takže to je taková rada úplně na závěr. Závěrečné slovo má nejmladší generace pedagogů. Za ní Daniel Pražák. Děkuji, já bych to využil k jedné prosbě. V našem školství nám dlouhodobě chybí řada dat a bylo by skvělé, kdyby, teď zrovna to říkám ve špatnou chvíli, kdyby například maturitní data byla více zpřístupňována, aby s nimi mohla veřejnost, odborná veřejnost a ústavy například pracovat. Zároveň by bylo skvělé, kdyby jsme přestali nálepkovat. Řada těch nálepek tu zazněla, ať už na učitele, nebo na ředitele, nebo na děti, nebo na další aktéry vzdělávání. Zároveň nám tu pořád pod tím, že to je pátá nejprestižnější profese, probublává, že kdo umí, tak umí, kdo neumí, tak učí, a kdo neumí učit, učí tělocvik. Dokud se tohodle nezbavíme, tak a to v té společnosti to je, tak možná budou také ti rodiče, kteří se oboří na toho učitele. A bude skvělé, když se naučíme lépe ukazovat. Několikrát to tu zaznělo, příklady dobré praxe. Zanedlouho bude další ročník soutěže Global Teacher Prize, tak bude skvělé, když tam nominujete třeba učitele ze svého okolí a pak ukážeme, že tu máme opravdu skvělé profesionály. Děkuji moc. Já ještě, než se rozejdeme, tak ještě studenti z Univerzity Karlovy udělali průzkum v pražských ulicích na stejné téma, na které jsme dělali průzkum u nás v deníku. My jsme nepražské noviny, takže to dopadlo trochu jinak. Průměrná známka v Praze je 2. Kvalita učitelů je v Praze z toho pražského pohledu mezi 2,5 a 2,7%, což je známka tady v sále. A dostupnost škol v České republice podle Pražáků je 1,8. A podle tady účastníků této debaty také, takže to vyšlo dobře. A i ta vláda nevyšla tak úplně špatně, nebo stát respektive. Lidé v pražských ulicích 3,1, to už je slušná trojka. Tady teda 3,4, což je na hraně, ale 4 to také není. Takže přece jenom ta Praha je na tom asi o něco lépe. A než se úplně rozejdeme, tak pokračovat v debatě můžeme v přízemí této budovy, kde je připraveno malé občerstvení, takže na to vás všechny zvu.
A zvu vás také na příští debatu, která se koná v Olomouci a bude k výročí 17. listopadu. A za sebe, za vás se loučím a děkuji moc panelistům za skvělou debatu, děkuji vám, že jste byli skvělé publikum, děkuji Kateřině, že byla víc než sparring partner, to jsem spíš byl já, a těším se na viděnou, děkuji za debatu a ještě jednou zvu vás dolů na malé občerstvení, tam můžeme pokračovat ještě chvíli. Díky moc. Thank you.